Čau Davide, ahoj Jarné, čau, čau. Zdár všichni. Stihl jsem to, let's go. Čau. Adriane, ne, dneska bude jenom stream od Warhorse. Jesus Christ be praised. Dneska bude to hrát jenom Warhorse, já se na to chci jenom podívat. Totiž. Dneska budou nějaký nový záběry, ukážou nám tu kovárnu, ukážeme, jak to funguje, doufejme. Ukážou nám prostě celý to DLCčko. Takže jo. Proto jsem se dneska musel stavit. Taky čau. Takže. Nevíte někdo, na jaký to je platformě, nebo kde oni to mají. Já jsem si koukal na jejich YouTube channel a tam ještě jakoby nemají připravený žádný stream. Když dám Warhorse Studios, tak tady jakoby nemají připravený žádný stream. A tak nějak jako nevím, kde to jako budou mít. Každopádně čus. A jdeme se podívat, co nám ukážou. Čau, nemám na 100% DLCčko první vůbec, mě to vůbec nebavilo. Čau Jogi, takže, kde to oni kurva mají? Nemají nějaký Twitch, já se pojďme na ten Instagram, jak tam psali Warhorse Instagram. Oni tam něco, že by tady byl nějaký odkaz? Link in the bio. Co je kurva bio? Tady píšou link in bio na Instagramu. Nevíte, co je to jakoby... nevíte, co je to bio? Kde najdu nějaký bio? Já se s Instagramem fakt nevyznám. Jestli prostě ty nemáš... Nevím, vole, dej to prostě sem ten odkaz, ne? O co tady jde, ty vole? Jaký bio, kurva, jaký bio? Co to je bio? Počkej. No, ale tak... Twitch, no! What? Naští odkaz. No! Cajk, jsme tam. Dobrý. Pod názvem účtu. Vůbec nechápu ten Instagram. Co to je bio? Tak. Hotovo. Slyším menu. Je to Ofiko Warhorse? Doufám, že jo. Pom. Jste zvědaví, chat, jste zvědaví. Čus. Na YouTube asi nic není, no, protože oni na YouTube dávají podle mě jenom jakoby záznam. Si myslím teda. 1, 2 jako Neil Druckmann až do Kojima. Ty vole... To je možná přehnaný, ale... Jakoby... Skoro, možná, trochu. Nevím, jestli je tak průkopnický, ale jako z části vlastně je, no. Z části vlastně je, to je pravda. Tak pojď, ukažte nám. Koupil jsem si Heavy Rain. To si koupila teďka přítelkyně. Že chce mít něco jako Detroit Become Human. Tak si koupila Heavy Rain, než to tam nehrála, ale... Já potřebuji nějakou hru, jako je Detroit Become Human prostě. Nějakou novou. A klidně jako úplně v pohodě od stejných vývojářů, ale prostě oni nic nechtějí uvařit furt. Potřebuji takovýhle hry. Jo. Myslíš, že bude moc skvělé brnění? Ne. Oni to brnění z té stránky odstranili.
Mně to někdo psal do komentářů, že předtím, jak jsem dělal to video, tak tam měli i jakoby zbroje. Když se podíváš teďka, tak už tam slovo zbroj není a je tam jenom zbraně. Takže asi jakoby chybička. Bio jako i popisek na Instagramu, tam nic nebylo. Žádný odkaz, popisku. Takže zbroje nebudem kovat, ne. To je jako bídačí profese, že jo? A oni to potom z těch stránek odstranili, ten název, nebo ten popis. Takže asi je taková trošičku chybička, no, co se může stát samozřejmě. Ale víš jak. Pak to lidi zmate, ty vole, a to. Budeš tam zdávat ozdoby do kovárny a podle toho se bude odvíjet hra? To nechápu, ale dobře. Třeba nám to dneska všechno řeknou. Bylo by to samozřejmě fajn. Jinak čus! Děkuji, že jste tady. Děkuji, že se budete se mnou dívat. Martin byl, no jasně, Martin byl prostě kovář. Ne platnéř, takže jako jo. Frikusy, čau, já tady asi mutnu alerty všechny. Aby nás to nerušilo. Tady stejnek asi zapnutý vůbec nejsou, což je pohoda. Děkuji za follow, Frikusy, čau. Vyčetřím si, můžeš vyrobit zbroj a mat velmistrovskou medvědí, jo. Pokud seženeš tu první úplně, tu základní, tak potom z toho si vyrábíš ty nový verze, jakoby. Hele, cena je podle mě už známá, 15 €. Čau Tomáši, zdravím Stalberka, zdravím z Pardubic. 15 € psal, mě včera někdo psal. Tak proč někdo psal včera 15 €? To je nějaká dezinformace. Kolik tam mají lidí? 700. OK. Škoda, ty vole. YouTube je lepší kvalita. Pardubice, yes sir. Odkaď seš, Scotty? Dá se získat v KCD lovecký pek? Nevím, co tím myslíš. Elder Beast Fox, čau. Hratelnost 15-20 hodin, naprosto v pořádku. Na DLCčko úplně krásný, pokud to je pravda. Akorát. Tak pome. Let's go! Další jak celá mafie. Ne, asi. Jo, no. Ale tak to nemůžeš porovnat, jsou úplně jináčí hry, no. Ale jako máš pravdu, no. Ale úplně to jakoby nejde porovnat. Vozím vám nejlepší jogurty a másla. Nice. Well, I hope, according to my data, bude to anglicky, sorry. How's everyone? Čau. Are you all quite hungry? Já to budu překládat jen to, co bude důležitý, jo. I have the music in the background and some cops in the background. Coming for you. Coming for us. Coming for me. Yes. I mean, I'm planning not to do any crime system stuff today, Oh, so sure. no criming in Toby! this house. How is everyone? Jsem přemýšlel, že mu napíšu, ty vole, že dáme nějaký rozhovor přes Discord nebo tak. We have to sit somewhere. But I would Asi to udělám, ty vole. IRL streams are super in now. Možná by přišel. Like real life streams right now. So maybe that's something for the future. We could have like this
selfie stick thingy and walk through the camera, and this is where we drink our coffee, and this is where all the great ideas. Sure. But the great ideas usually come at the toilet, right? Or in the shower. And we have both at Warhorse Studios. Isn't that great? True. So, Neříkají vůbec nic důležitého. How is everyone? Today we are actually streaming from our, well, it's still makeshift, but it is already amazing from our colleague Philip, who put everything together in here. And of course, with the help of others as well, of our sound engineers and so on, we have a little new streaming room. Ne, tohle je pro střední délce, bude ještě jedno potom. V zimě. So, someone told us we should stream more. It helps já myslím, že máte to, že nějaký noob si mě nebude zajímat. Hej, co víš co? Třeba jo? They're all interested in you. No, actually it's your bear. No, the police were coming because třeba jo? Because too hot for school. I thank you for being... Here, look at that Cinderella. Greetings from Canada. Well, that's a far connection. Délce okolo kláštera, no. I hope you have no delay. Hurá. Yeah, it's great to be tak pojďme. back. We have streamed. It's been a while. Many things happened in between. We were able to release one DLC. That was great. We are right now preparing the second one. Legacy of the Forge, and today první DLC nebylo moc great. Trying to tell you a bit about that. Upřímně. I've been at Gamescom last week in Cologne, which is, one wouldn't believe, but it's one of the last survivors of video game conferences, and it is the biggest in the world right now. Tento by má strašně cool práci, mi to přijde. To je prostě PR manažér. A zařizuje to asi jako fakt hodně, jo, ale je to strašně cool práci, mi přijde. Did any one of you guys... Jen na Gamescomu, víš co... Was any one of you at Gamescom? Byli jste na Gamescomu, chat, někdo? And if so, what was your highlight? Did you see Opening Night Live? Jediné, co mě zajímá, jestli konečně půjde dělat kompletní brní v jedné barvě. Tyhle, to by bylo super, no. To by bylo fakt super. Mít kompletně černý brnění, úplně komplet. Ty vole, to chci. I'm a bit of a lazy gamer. I do have a summer tip. My summer tip. Myslíš, že bez nějaké DLC zdarma? Mohlo by být. Tiny build. The King is watching. That's good one. Oh, you played it as well? I've seen it. It's one of my watch lists. It's I've sunk like hundreds of hours, and it's already okay. And it's like I'm like in 100 hours or 110 or so, and it's a tiny like tower defense game. No. Okay. And the King is you're on the one Zatím side you have all the píčovinách. on the other side you have your little castle and you have like productions for. Musí to být stres, no, ale jakoby but the King is watching only the things that you musí prostě vědět o všem, co se šustne v tom studiu a na čem se pracuje a tak. Jezdí na Gamescom, ty vole. Potom měl na starosti ty youtubery, kteří tam do Prahy přijeli, nebo do Kutné Hory přijeli si to zahrát, že jo? Tak to jakoby zařizoval, vymýšlel ten reveal toho K2. Takže... Přijím to strašně cool práce. Všechno dobré. We've been 2 weeks or 3 weeks ago or so. There was some news together with O2, which is the biggest cell phone provider here in the Czech, the data provider or like mobile network provider, and they they did some kind of research where they were checking for. Ukážu gameplay, já doufám. Well, cell phone activity in já si myslím, že by jako měli, že jo. In Trotsky and in Suchdol, I think, and they were tracking people between 18 to 25, I believe. That are Czechs and not from the region, and they put together some data, and they have an increase of almost 400% of all those regions in those smaller or younger age groups, and that was really interesting. So já to asi budu nahrávat. Řekněte, kdybyste měli problémy. Working on tourism here, which is really interesting. Talking about watching from the Philippines. My Lord Almighty, quest giver man. Well, that is far. But it's good to see that we have such. Bude tam gameplay, tak přesně nebudou kecat, že jo.
Kde je Veris vůbec? Netuším, kde je Veris. And I was able to see some of them last Německo byl ukázaný, ale jen postavená kovárna a jak se to vylepšuje. To si myslím, že tady ukážu to stejný asi, no. Je, but Veris. Jo, aha. Pamatuju. People who snuck in, I don't know. And Thursday and Friday is both press and public, and then press closes. Povídej si o Gamescomu. Saturday is usually the huge event with crowd. Hrál Dan Vávra a Marek Vašut ve filmu Janžiška, myslím si, že ne. And between Wednesday and Friday I was showing Legacy of the Forge. I will have some questions that I got from press I will give you as well, so we can talk about this today. And I had 108 journalists, I think, in there. Tomíku, čau. I had 10 slots per day, 4 journalists a day. 60 lidí YouTube, zdar! Some were not coming, so I think nebojte se, budu překládat, až budu říkat něco důležitého, jo? V klidu. Zatím to je fakt vohovně. Still on Monday, it was heard in your voice that you're really doing your job. Zatím si přišel jako fakt jenom pokecat o Gamescomu a jako nic extra. Talking like 60 minutes per slot. It was really just 15 minutes, some introduction, something. But because this room is so loud and everything, I had to like shout at them, and then of course give them a bit of my mojo and use my. Je ten Braylon, to je Prokopírsa. Prokopírsa, myslím, že ne? To je lead designer, podle mě. Hlavní designer. Try to either ask us something, please put in at Warhorse Studios. It's run by our community managers right now. Trailer asi si myslím, že nebude, bude gameplay, což je důležitější. Because my playing screen is there and my reading screen is there, but I will try my best to asi čekaj, no, taky. But before we start, I would like to, because we were talking about tourism. Myslím si, že jo, že čekáš tam lidí třeba. I would like to show you something. And that is, hopefully I managed to open up. Give me a second. I will do this, and then I will do this. Perfect. Něco otvírá. So I hope you're still here and see me. Kingdom Come Deliverance Live. This is the page Kingdom Come Deliverance kcdlive.eu. So that is our Kingdom Come Deliverance Live page. Kingdom Come Deliverance Live is, funny enough, it's a combination of a group of entrepreneurs, companies, and even the Czech state and Czech tourism and so on, they all put together their powers to offer some kind of, let's say, extended Kingdom Come experience that go beyond the gaming experience itself. So you can see wonderful activities here of different tours and whatnot. They're of course they're not random. Jsou tam asi nějaký fotky jakoby z reálných lokací. Zatím nudá, no, tak zatím prostě kecaj, no. A nějaký eventy, které se prostě konají po Česku, jakoby KCDčka, no. Week Saturday on the 6th. Zase to dropnou v 5 večer. Let me find it here. It's the Kingdom Come Deliverance Fan Fest in Malešov. Fun Festival, pojedete na Fun Festival do Malešova 6. září. To je sobota. Young Hans Capon is held back and you have to get him out of there. Prokop and I and the rest of the team got very drunk at this fortress multiple times and it's highly possible that budeš tam pracovně, Kolbert, jo, hezky. Neptunix je ještě vůbec nic, úplně v klidu. Ještě vůbec nic. Bude tam ten, koho jsem tam viděl, tyhle, na té main stage. We did it and it was great. Nevím, kde to je, no tak je to ze hry, že jo, Malešov, takže. We have a long tradition in cooperation with Malešov and we did our Michael, čau, hele, hoďku a půl hoďku. Většinou to taky je kolem hoďky a půl, ten jejich stream. Mám vždycky do O2 Univerza na KCD koncert, hezky. It's big enough to host our FanFest. So at the 6th of September we will run a FanFest there. As far as I know, 2,000 people are expected there. The tickets are almost sold out. So if you still want one, kurva, nešoupej s tím furt. Just click on them, it should then work, buy your tickets and whatnot. Tam byla main stage, tam byl ten, Radce Kobila tam podle mě bude, jsem tam viděl. Ten herec. $20, so that would be great, and for those $20 you get really huge
Tady, Radzik Kobila tam bude. There's different medieval bands. There's Jan Walter himself, so the composer of the KCD music. He's doing a little. How should I say it? Cool. Let's call it a teaser for something that happens. Tohle je pěkný, že tady to jako dělají, to je super prostě. To je ten přesah jakoby do reálného světa a je to jako parádní. But you get the gist, so he will do a little concert there. I have a tiny little surprise for you ready as well. Akorát tohle je spíš jako pro český hráče, že jo, jako pochybuju, že někdo pojede vole z Ameriky na tohle to doma lešovat, jakože, víš co. You never know, there can be last minute change, but to je all prostě in all, Německo, Česko, Evropa, no, jako. You can expect, and for $20 we don't. Budeme konečně představovat Radskův meč, hustý. We sell tickets not to earn money on that point, but to make sure that we regulate how many people can get there. We didn't want to to have like overcrowded stuff. There will be oznámení KCD online, hovno. Vem si, kdybys měl jenom ten turnaj v Kutní Hoře, jako online. To by úplně stačilo, víš co? Kdyby ses fakt jakoby bojoval proti reálním hráčům, proti kámošům, ty vole. To by úplně stačilo. Nebo i ty závody, víš co, proti jakoby reálným hráčům, ty vole. I'll try. Great, good enough for me. Třeba řeknou, jakoby, kolik to bude mít hodin, no. Really cool, so if you're interested, go for it. Fanfest in Malešov. And a week later, jo, a tady je ten koncert. It's actually 11 days later. September 17th here in Prague. Líbí se mi ještě jenom něco. Já čtu tady v dva chaty, sorry, no. Just Google KCD2 concert, you will find it really quickly. And there's you can buy still tickets. It's all like it's really almost super sold out. There's like really, let me check like no that's. Na to bych teda asi nešel, jako ty vole. Check if there's still something left. Zoom in. Is there something? Okay, no tak místní vesničani tam asi jakoby, víš co, to je jasný, no. Kdo to jako nehrál, tak to spíš otravuje, no, ale. So you can still get a few tickets as you can see, but it's like almost sold, which is good. Vyprodáno. Because it's cool and I hope je to oficiální, no. Like it. So still a lot of tak doufujeme, že to bude dobrý teda aspoň. I hope to see you guys there. We can have chats, high fives. You can get, if you want to have something signed, bring it with you. I think that will be really cool, really nice. And it is something to, tell your grandchildren about in many years. How you bring your grandchildren. Or bring your grandchildren already. So I hope to see you guys. Co jdem hrát? Lístek stál 2000. Jsi někde vepředu, nebo? Yeah, Legacy of the Forge. That is the DLC that we are going through today. We have it ready for you. As I said, I showed it last week on Gamescom. And as always, nebo Kerši Mafii, sorry, teďka poslouchám. DLC, we are also preparing a patch that always goes hand in hand. So there will be stuff. I think you want to highlight some of your favorite things again, some of the bigger ones. Takže přijde i ten patch s tím DLCčkem. There's actually quite a few big changes there. Oh, yeah. Okay. There's, as always, we honestly love our fans and everything, and it's honor to be able to for the game to be as successful, so we can provide more, we can work on the game more and give you more things. So there's a few new things. There's adaptive HUD. We can show that later in the game. That means like we want to give you like quite an intelligent system that hides several HUD bude tam adaptivní interface, že si můžeš vypnout i v normálním průchodu třeba životy, kompas a tak dále. Balancing things, halberds will be way more stronger. Lockpicking is more balanced, meaning that it will be easier at the beginning, so to getting to that many. Lockpicking bude jednodušší na začátku. At the end game when it was way too easy. So now getting to the very hard chest will be even harder. We also have many first-time chatters, so hey, Brain Buster, God, I wish I could go, yeah? Takže první dvě informace, lehčí lockpicking na začátku a možná těžší, jakoby až se v tom vylevlíš, to bude jakoby těžší, než to je teďka. Ty, když to máš vylepšit, tak je to jako fakt jednoduchý, ty vole. A interaktivní HUD, že prostě můžeš
možná třeba i posouvat, kde jsou tvoje životy, ale to spíš asi ne. Spíš jen vypínat životy třeba a tak dále. Aby to bylo podobné třeba jako tomu, jako hardcore módu třeba. Ellie Concordia, hi. Hello Ellie, nice to see you. 87 lidí, let's go. Okidoki, let me Čili lockpicking, otevírání zámku. This is what press saw when they were coming into my booth. Well, they saw my wonderful mustache and my wonderful face, but they had this screen in front of them, so we see the new logo, Legacy of the Forge, step into the world of 15th century Bohemia, story-driven RPG, for those who didn't know. One would assume... Ofikostým účet Warhorse hraje mafii, to je Vávra určitě. One would assume that journalists that are booking an appointment with me in my little booth for DLC number 2 of Kingdom Come Deliverance, that they know Kingdom Come Deliverance. But I assumed wrongly. Okay, it was only one person, but it was super funny that I did my presentation assuming that everyone knows exactly what I'm talking about, and and you do this and that, and then he was playing for like 5 minutes or so, and then he was looking at me like, how do I do this game? How do I play this game? I haven't played neither KCD1 nor KCD2. I said, well, that is... Jo, Kolbert dělá, Jaromír Chvalina dělá pro Drakáry, takže ten je s KCDčkem hodně spojený. So it's like, hey, you know what? With number 1, you pull your sword, go and try and fight with the villagers here. There wasn't much I could do at this moment. Yeah. Okay. Honzo, čau. Hraješ HCčko, nice. Anyway, let's start. But tak first, before we actually start with the gameplay, I have a question for you. Can you tell us something about the name Legacy of the Forge? Because before we... Ohledně jména when we announced that DLCčka. the DLC is going to have this name, some people in the chat, because it's like always in KCD with all the mini games and the features and whatnot, that some people love the stuff and some people are not so fond of it. But on the other hand, I think the great strength of KCD is that you don't have to do any of the mini games in order to we like to give you options. Exactly. Loads of them. What we don't like to force you into like specific aspects of the game. Exactly. And people were afraid that there's like a blacksmithing DLC. No, the DLC gives you a lot. First, regarding the name. Okay, není to čistě jenom jakoby kovářský DLCčko. You might know that your adoptive father or Henry's tam toho jako father víc. used to have a forge or worked in Gutenberg. A Martin dřív dělal v Kutní Hoře. So we wanted to give you like a strong story, which is in the DLC, and je tam silný příběh. For you to be explore what your father actually did in Gutenberg and how that went and a co ten táta vůbec jakoby dělal tenkrát v Kutní Hoře, což asi jako zjistíš z toho příběhu. What will happen in this DLC? So that's why it's Legacy of the Forge. So if you just enjoy the proto je to prostě jakoby odkaz. Proto se to prostě jmenuje odkaz, no. Follow the story, enjoy it, everything you're used to from, Warhorse Studios and Kingdom Come. But we also there's always a but. Yes. But we wanted to give you something new that hasn't been in the game yet. And we know that the first DLC for Kingdom Come 1 from the Ashes was very popular. So we wanted to do something similar. So we will give you an actual forge that you will be able to manage and improve, and there's a lot of activities around. Dej vám kovárnu, kterou můžete vylepšovat, upravovat a tak dále, to víme. A to jsou jako vedlejší questy, nemusíš to dělat, ale pokud chceš, tak je to super. Takže jakoby v hlavním příběhu ta úprava úplně jako nebude. Je to prostě volitelná věc. On and off because I was like skipping between screens here and I forgot that I'm messing with the music. But as a matter of fact, since you talked about it, we have a little new teaser. So let's check it out. Just in case you don't remember. Chci, aby řekli, kolik bude stát kovárna. To třeba ukážu, kolik stojí to vylepšení, víš co? Manny, děkuji za follow, čau.
Jo, takže ta forge bude prostě volitelná, ta úprava bude volitelná, není to jakoby součástí hlavních questů. So a nicely placed kurva there. Exactly. As it always. needs to be there. It improves everything. But Kolik máš peněz, Tomíku? You mentioned it already, and it was visible in this little teaser. So this DLC is not about blacksmithing per se. As a matter of fact, you only have to blacksmith twice. Takže v hlavním příběhu musíš kovat dvakrát jenom, jinak to bude všechno vedlejší činnost. As you saw already in the teaser, you as Henry are you're joining the blacksmith guild of Kuttenberg. They will take you in. A připojíte se do jakoby gildy kovářů. Driving license, they will give you a practical and a theoretical test. 80, let's go. But even that test, you can cheat it. There you go. Then you have only one time where you have to cheat, to forge in this in the main quest. But as you saw, 10, to je možná bude málo, no. Quest involved that is concerned around the astronomical clock of Kuttenberg, which we will tell you later. First of all, let's talk to this gentleman here. What can I do for you, good man? A nejspíš budeme opravovat orloj v Kutný Hoře. I came to ask you something, master. Would you say you're more of a swordsmith or an ordinary blacksmith? I can forge anything, bro. I can forge anything. Just say what you need. Mně se líbí, že prostě někdo fakt třeba nemá rád tu kovařinu a i tak si to DLCčko užije, protože to jakoby není hlavní náplň toho hlavního příběhu. To je fajn. Že to je fakt jako vedlejší věc, to je super. Kolik máš ty? Mám pade. Včera na streamu jsem prodal všechny věci z truhly, mám 52 000. Somebody already noticed the apron. And now he won't talk to me. Oh, yeah. Not even when I came to him to have new equipment made. A new dueling Where can you get it? sword. In the Would you be DLC? so kind and forge it for me? I'll pay you handsomely. Já rád kovu, já taky. All right. I'll forge the dueling sword for you. Jako má tu ne, jako má zástěru. S tím logem. Reputation is the key word here. Let's talk about První nový item, nová zástěra s logem Martina a Jindřicha. Nebo už tam byla. I'm usually at our guild house near Adam's Baths. Okay. See you later. Thank you, sir. So, reputation, right, or prestige is what matters. Why? Tell us about it. Here you have it. Yes, we actually introduced a new statistic for Henry, which is prestige. Because as Toby was already saying, to je nová... basically what you're doing it for the blacksmithing guild of Kuttenberg. Prestige je nová jakoby talent, ne? Jakoby, nebo... Basically, or you have to have their approval. So you have to rise through the ranks nový with the skill. blacksmithing guild. Nový skill. And you can track it with the prestige you have. Okay. So it helps you. We really wanted to avoid for you. If you played the game for quite some time, you might have a lot of money, as is usual in this, sprawling RPGs. So we didn't want you to just go there and buy everything. So this gives you a good, meaningful progression, because you will be tasked with several unique things you can do. Obviously, you can just forge things for people just like you just accepted to, but you can do various other activities. That's a lot of prestige for you, and it unlocks a lot of things you can do because you are in good ways with the blacksmithing guild. That's a really good point. So this DLC therefore is playable not only when you have a fresh save, but it's also enjoyable when you have finished the game already, because the prestige that you have to gain. You can have all the money in the world, but still you can't buy or upgrade stuff, which is the Takže next thing. DLCčko bude přístupný jak po konci hry, tak v průběhu hry, to je jasný. Ale ten skill tree, to prestige, asi je součástí DLCčka, že jo, placenýho. Logicky. Physically your property, but the blacksmith guild said, okay, dude, you seem quite handsome and nice. Here, take the forge. We know your dad, so you have some starting prestige, but you have to prove yourself. So we have to get this from this ugly thing to something nice, but because you can't just randomly build everything you want, and building, as I said, is the next thing we want to talk about, you have to earn prestige. Now, we saw that we have prestige 12, and as I said earlier, the main
focus of this DLC is this quest line, and in this quest line, part of the quest line, because you want to repair the Kuttenberg astronomical clock, they tell you to, you can do it. However, you need to first prove yourself, and you prove yourself with those mini things, with those mini quests. I just started one of them, but let me show you again. It's these little new orange icons here. They are called guild activities, and you can think of them like, well, a box or a pool of new unique quests, but also some repeatable ones. By repeatable, I means it's a OK, ty se musíš prokázat té gildě těch kovářů a budeš mít po Kutný Hoře tady ty značky, které budou takový mini questy prostě. Který budeš dělat, získáš peníze a jakoby získáš si prestiž mezi tou gildou těch kovářů v Kutný Hoře. And as I was saying before, if you really just want to enjoy the new, storyline and big events and everything, you can, that's fine. But if you really want to get immersed in how a craftsman lived in Kuttenberg, this is the option we are giving you. You can really, if you want to, you don't have to, but if you want to, you can really spend a lot of time just building up your prestige and doing all tu prestiž nemusíš dělat, prostě je to fakt volitelná věc, není to součástí hlavního příběhu. From the guild or other people that can help you gain the prestige and improve your forge even more. And somebody was asking in chat if it's only in Kuttenberg City. No, it's all over the map. A není to jenom v Kutný Hoře, ty miniquesty jsou po celé mapě. Děkuju, svíčko. Middle Ages. You were talking about the adaptive HUD already, and we can see part of it already. You see how the stamina bar and the health bar is gone, and how the compass is really impressive. And now run, if you will run. A tady ukazují ten adaptivní HUD, že prostě když stojíš, tak kompas zmizne a zmiznou i životy. And even if you were just standing or just looking around slowly, fine. You will have like the picture, and there will be nothing that will taint the, view of everything. Bude to v češtině, jo. Smartly adapt to. Sorry, já nestíhám chat. So you got it. I think it really improves the feeling of the game. It really does. It's a small things, but as I said, immersion. To znamená, když budeš běhat, když ztratíš životy, tak se ukážou, ale když ne, tak prostě životy neuvidíš. Což je logický. The house, like the outside, the exterior. Takže máš tady exteriér, interiér a zahradu ještě. Let's start with the house itself. These things are only cosmetical, so you see them. Tohle asi nepotřebuje komentář. Borci mají 100 000 grošů. A tady ty ceny, no, ty vole. They are locked behind some prestige, so you can see you can get the fancier stuff only when you have more prestige. Čau, meštre. But you can already see with the 12 I have, which is already quite a lot. Posuďte sami, jestli na to máte, na ty všechny upgradey, no. To show you at least some upgrades, you can really create your own custom house here. And there's so many 10, tak to úplně nemáš, no. It's a mathematical thing. You have over 100 million combinations of how you can put all the things together. Tady máš milion kombinací, jak to všechno poskládat. 100 million combinations for those. A tamhle jsou červený, to je za prestiž. Ty budou asi nějaký lepší, ty upgradey, že jo? Koukám. The white one? Yeah, with the white. Shingle roof limestone. Takže pokud to nebudeš dělat, tak nebudeš jim přístup všechny upgradey, no. A ukaž tu změnu rovnou v tom, ukaž to. Nepotřebuješ střechy, to asi ne, no. Do we want to have something like colorful? I mean, in my opinion, the most beautiful facades in Kuttenberg are the super colorful. Maybe something red. What do you think? Let's try it. Yeah, sure. Let's take something red. Older. Co se řekl, vypadá to zvenku. For the ground floor here. Can do white again, white, red, white. Na to nemám, začnu to hodit dát po čtvrtý. Full red. Ne, tohle vypadá jako fakt pěkný DLCčko, jako. Fakt jo. Pivare, děkuju. Okay, so that's that. Then we have the shop sign. Ceduly si můžeš měnit. Or maybe here look oh, this looks nice. Yeah, it does.
Yeah, let's do this. Ne, oni jenom 10 000 mě, ne 100 000, mě 10. Unpainted, we can't yet. Oh, we can already. We So already do have the some. corners are, oh yeah, that's Jo, drahý to není. interesting. Tyba, to je Do pěkný, jak we svině wanna go tohle. for the, This one is nice. yeah, let's see what else we have. Or like this zigzag thing here. Hustý. This. Oh, so We many can- options. but we So many can't- options. So many, we can't there too. Not enough. To je hodně prestige. pěkný. Oh. So, which one did you like? This one? I think one more. Silesian. My grandma's from Silesia. Okay. But there's the dark one? Yeah, the dark Okay. one. Yeah. This. Then unpainted window. Jako pokud bys chtěl všechno si odemknout, což asi není potřeba, tak to asi jako je ranec. Oh, this one is nice. Ale když si vybereš jednu věc, tak jako za stolik to neutratíš. Můžeš dávat i murals, no, co to je? Fresku? Na fasádu? Hustý. I don't want to show them all, but you can see already that they cost quite a lot. So, statue, here you have the creeping hop vine or the grape. Let's go with the grape. Grape? I like the grape Let's one, go, yeah, let's yeah. go for grapes. Mají tam hodně jako věcí, ty brďo. And that's it. That's for the house. A ukaž What to. I like a lot, and it's again just a tiny detail, but do you see how everything I built is still on the Jo, a vidíš to rovnou na plánku. on the piece of paper? Yeah, I like this a lot. It's And that's once again, To je you know, super, we no. could have done something that would be like UI only. Ukaž. But really want you to touch it, to really see it in the world. I want to touch it. Tak jo. You always want to touch it. I'm a very touchy person, so I like it. I like. Vypadá this to a lot. jak It vystrašený doesn't have obličej, eyes by on the way. teeth, so I'm a big fan. But those are only cosmetical, of course. But again, it's your own place. And by the way, for those who wonder where we are at this place, do you see? There's Pohodě. the hole in the wall. It's there. Mně se to tím moc líbí, tyjo, famous jako. pub with Názory, chat? the trumpet butt. Trumpet butt, yeah. Trumpet butt, very nice. Děkuju, 127 lidí na YouTube, let's go! And if I might, Let's go! maybe that's also really convenient. Líbí se vám to? You Mně se to líbí we learned strašně. a few things from DLC. It's in the east. It's in the east of Kuttenberg, as you can see, and you get your own A máš tam vlastní fast travel. travel Yes. point. OK, to je But super. we have a few learnings from DLC 1, from KCD 1. Exactly. First of all, one of the learnings was that it was a great DLC. Many people loved it a lot, actually, but it had its shortcomings, and one of it was that you was in the far corner of the map. Yes. So Fabri, čau. to call it your own place and then always have to travel so far is a bit inconvenient. So Exactly. now that you are in Kuttenberg, you are like in the heart. Ukaž of mi the tu second zahradu, map ty vole. and Hej, to je where fakt everything dobrý. goes on in the second part of the game. Exactly. So that's much better. Mě zajímá, I jestli guess. třeba na zahradě And budeš plus, moc jakoby with strom posouvat. prestige and money thing, Kam ho chceš dát, to asi ne, co? of KCD1, if you had a lot To of by money, asi you bylo could just build moc. everything, right? And then you Xana si čau. there was some questing involved, but Neboj se, bude it was záznam tady. significantly easier when you had a lot of money. And This has Tak way a more teďka tam je ještě teda zahrada a vaše místnost, jakoby Jindřichův pokoj, který můžeš upravit. let's just check. Here will be by the before Tohle I jsem start prolejzal building, v tom videu, no. working on my chambers. Let's check the chambers right now. So you have, That's OK. so bad. but you could Takhle use it vypadá already. vaše, So here's váš like a pokoj sleep teď and momentálně, sleep thing. I think that is na very začátku. important. Many people were looking always for an inn before they save their Celkem- game and celkem or some slabota. pub or Ty some vole, mi to přijde sleepover. super. I think it's very convenient to have your own, Jako měl si like, vesničku, ale safe tak place thing. nemůžeš ti tady i And vesničku now it tady, gets že jo? Tohle je very prostě něco interesting nového a zatím to je because here in super, your jako. chambers, the things are not cosmetical anymore, or not Nemůžeš to purely porovnávat, jakoby cosmetical. tady máš They start to be also, jenom barák, tam byla celá vesnice. Let me take this, and as you can see, there are hooks on the wall. So first of all, that ties in very nicely with DLC 1. OK, a tady to funguje krásně s DLCčkem prvním, kdy máte štíty a můžete si je pověsit na zeď. Můžete si je, že jo, upravit samozřejmě z toho DLCčka. Ještě Kateřinu nastěhovat, jo, no. Jsem rád, že jsi nenapsala Terezu. Dáš sem i... Sem si dám meč Sira Valentina, dám si sem meč toho, Markvarta. Jo. Jo. 6, 7, 8. 8 hooks, so you can really put Máš tady on 8 háků stuff na... you like here, which is pretty Asi cool. teda jenom meče, asi jenom zbraně, ne zbroj Armor podle rack, mě, is that correct? logicky. It is. We don't. We don't have an armor rack, but at least weapon and shields, so it's something. Otázka, můžu si sem pozvat Rózu nebo Kateřinu? So let's
zásadní otázka. Let's show you what I mean when we say that they are functional. So again, we go to this thing here, to the blueprints. Sorry, somebody in the chat is asking if random NPCs can steal your stuff. We were actually thinking about it and thinking about what will that do, but it would be too annoying, so no. OK, žádný NPC vám nemůže vykrást barák. Ale že o tom prý přemýšleli, že by to tam mohli dát. Je to něco jako Korobianko, přesně tak, přesně tak. I can maybe spoil you that we were thinking because of immersion that if you paint your house or something that painters be coming and started to paint your stuff. No, tak mohla se vrátit, viď, na pocket, na kafe. But then we said, hey, this might be later some of the features that sounds great on paper, but when you have to play it, it could start. It would be only cool once, we believe, and then it loses its charm. So at the end, takže jasně, we do it instantly. Takže věci asi nemůžeš přesouvat. Okay, talking about the chambers. So as I said, house, chambers, garden. There's 3 things you can change. Let's talk about the chambers and start with the bed. I told you some of the stuff is cosmetical, some of them is functional, and the bed is, for instance, one of them. And you can always see on the bottom, you see the yellow line there. If you sleep in the bed, blah blah blah. Overdo it with drink and pass out. It always wake up in this bed. Cool. If you play. Takže postel, některá postel není jenom kosmetická, ale je to i reálný, jakoby, že máš i nějaký bonus z těch postelí. Okay, there you go. Make hardcore mode less hardcore. Or you get like hardcore. Že pokud hraješ hardcore mode, tak se třeba po každý objevíš tady té posteli, pokud v ní spíš. Kvůli tomu perku na měsíčnost, že jo. Takže to má jakoby i nějaký gameplay mechaniky, nejenom vzhled, což je dobrý, což je fajn. Každá postel má nějakou výhodu, no. And you can see that the different beds not only you don't only go for the most expensive one is the best one. You go for the one that benefits your playstyle most. So right now, here the most expensive one, as you can see, this gives you extra stamina. This one, in my opinion, is pretty strong because stamina is something you always need in pretty much all combat situations and ve srovnání s DLC, co má za tohle výsměch, nemůžeš porovnávat CD Projekt a Warhorse. Sorry, ty vole. Fakt ne, jako. Fakt ne. Oni mají 250 lidí, CD Projekt má 2000, ty vole, víš co. Nemůžeš to porovnávat. To fakt jako nejde. Prestige 13, I can't do anything here. These are only decorational, so we have a lot of money, so I'm just buying all kind of stuff. But you see some of the stuff do help you, some of the stuff are decorations. Here, for instance, the leaky barrel, if you take the kneeler, you can actually OK, já jsem čekal, možná jsem čekal, že jakoby třeba postel budeš moc i někam jako dát, přímo jako třeba do jináčího rohu, na jináčí místo a tak, víš co. Což nejspíš jako nebude tak. Ty věci mají prostě svý místo, kde budou po každý. A měníš jenom jakoby jejich vzhled a funkčnost. Čau, Martine. We didn't forget our roots. The tables again are helping you with something, so eating fruit and vegetables restore 10 more health. I stoly vám pomáhají, jakoby mají nějaký výhody. Reálný jakoby gameplayový. Ale stojí to fakt málo, že pohoda. Myslím si, že takových 20 000 grošů vám bude stačit úplně bohatě na tady na tu úpravu, si myslím. Jakože úplně bohatě. That's a good tip, actually. So here, this is a merchant table that makes like selling and buying stuff more profitable for you, which I think is pretty strong. And then we have more again, of course. So I will go for the green merchant table. There you go. And what else do we have? Pile of junk. This gets interesting. So there's a lavabo, who no one knows what that is. Candlestick. But we have a little raven here, and the little raven, I don't want to talk too much about him, but he is a new, well, friend in a way. Yes. Yeah.
Some ravens were smart. Maybe this is. Well, they're still super smart. Those they remember your Budete mít Havrana, který vám asi k něčemu jako bude reálně v gameplayi? It like you're talking from experience. Bude vám krást, ne, to je straka. Bicycling to work for years, and he somehow pissed off some raven family or whatever, and they started to attack him every day, and it was... Koukám, že to je jakoby už upgrade na vysokém levelu, teda. Bastards. So, yeah, you can have a new little friend here, so, but we can't. It needs a lot of prestige. And it is really a nice endgame item. I think people will enjoy the raven a lot. It took some effort to put it in the game. OK, ten Havran bude něco znamenat, že to nebude jenom jako zvíře a nebude nic dát, bude to takový zajímavější. So I have no money anymore, that is sad, but don't worry. No a třeba zdí nebo tak, to asi ne, co? Like in real life, exactly. Vlastní helmy nepůjdou, Matěj. Nepůjde zbroj žádná. Jenom zbraně. They will run out of cash really quickly. So I told them find the golden egg, and I hit 10,000 groschen here, and I really hope we won't forget to take this out of the DLC. The secret stash. The secret Toby's secret. Secret Gamescom stash. Exactly. We should do an Easter egg about that. Quite literally. We might actually. So, what's more here? This one is actually je zbroj již neplatné. Cool, so no ale oni jakoby na hlavní stránce KCDčka měli napsaný reálně, že budeš kovat zbraně a zbroje. A pak to smazali. Takže i oni sami jakoby, víš co. Chápu, co jsi napsal, já to pochopil. Everything is super colorful in the room, so this. New doors, of course. No, red door. The ash door. A zdi asi nebudeš moc. Chandelier, very important. I like this one. Yes. So you can see that even the chandelier. Havrana budeš moc naučit mluvit. Hej, je to možný, no. Jako není to papoušek, ale jako jo. OK, fakt hodně věcí je tam za tu prestiž teda. Koukej, jo. Můžeš dát tapety nějaký nebo co? Asi. Hodně věcí za tu prestiž, že pokud jakoby chceš ty hezčí věci asi, tak bys měl dělat tu prestiž, no. To znamená vedlejší aktivity, kování a tak dále. Tak to ukaž. Hello. Much better than before. Yeah. I mean, it still has no paintings, and there's still some stuff here and there, but I think it's already more livable. It looks actually nice. Here's the special cupboard, which I told you about, so if you throw in stuff in there, it repairs over time. Jasně, we got some free food here. The table I mentioned earlier, so you see on the bottom right, go over the accounts. Here you can like activate the bonus, the buff. Let me show you quickly. I do it, then I open the inventory, go to player, go to buffs, and here's the treasurer thing, buying and selling more favorable, blah blah blah, for the next 24 hours. We have the bonus from the stuff that is in the room. Jo, to jsou ty bonusy z těch nových věcí, které jsi tam dal, jasně. And I'm overeating, of course, as always. To je všechno, co jakoby vám dávají ty věci, v tady té místnosti uvidíte v těch buffech, logicky. Building random stuff, but you have to understand why we do this thing. I think what we... Taky jsem si říkal, že právě to nemusí být Jindřich, ale že tam prostě bude mít kámoše, parťáka, který bude vyrábět zbroje, no. Ale asi ne. Your little kingdom in a way, right? So you have everything at one place. You have your own bed that gives you buffs. You have for your playstyle the table that provides some bonuses. You have the decorations from the outside, of course, but it's a shop after all. So people will come to your place. They want to buy stuff. They want you, like the dueling sword. Hey, there's a little quest. You get money from that, and so on and so on. So you are essentially creating Henry's or your own home, your own kingdom, and because there's so many combinations, I'm really looking forward. Je to super, mi se to strašně líbí. Ale škoda, že tam
tu prostě postel nemůžeš přesunout naproti nebo do rohu, víš, jako tak, ale dobrý, jako dobrý. Asi bych chtěl moc, jako no. Pictures, so you can decorate your room even more with that. So yeah, and I'm a big fan of that because I think from what we saw on the Reddits and social media is the two things that people wanted most so far from KCD was spending money somewhere, like getting rid of a lot of cash. Teďka to říká, že hráči chtěli strašně moc jednu věc a to je utracet peníze, což tady jako bude. Akorát zase si ty peníze vyděláš tím kovářstvím, takže ono budeš mít stejně podle mě jako spoustu prachu. Takže back to the game. So this will be connected with that. But okay, we talked about cosmetic stuff and bonuses for your gameplay. Let's talk about the quests. And somebody in the chat asked whether there will be new blacksmithing recipes. Yes, there will be. Budou tam nový recepty na kovařinu. Let's talk about the quest line. So why do we? Who is that lady here? Why did we get this place anyway? And who do we? Vystavit meč Markvarta. Přesně tak. Včera jsem si ho nechal právě v truhle. Running around here, but he doesn't seem to have a place to work. Standard the fly. You will have to do something for him. Dobrý jméno. From the beginning, this is actually a place where your father did his apprenticeship. So this was one of the places, the beginning place where he did his, where he basically learned how to forge. Okay, na tomto místě Martin vyrůstal, nebo ne vyrůstal, ale učil se kovařině. I don't want to spoil that because that's a part of the story. So I don't. A teďka jdou na zahradu teda. So when you find it in very bad state, as you saw, as you presented, and the woman there. Is the old wife of the blacksmith that Martin used to do apprenticeship for. The old blacksmith is dead. Jako asi by tam mohlo být víc třeba těch možností, ale the blacksmithing guild still let her live there. To bys mohl ty vole furt nějak to. You can earn your prestige with the blacksmithing guild and jestli tam budu moct mít všechny svoje koně tam vzadu. Geniální. Potřebuju mít stáj pro svoje koně. Tomáš, čau. Ty jsem došel, takže je tam ta kovárna, kam se s video jakoby bugnul. Jo, to je ono. 9. září, piškote. You have to have friends, you have to have comrades. And what I like a lot about this DLC is that you essentially getting back the old crew of your dad, the old comrades, the old friends, the old coworkers. Dej mi stáje. But as always in Kingdom Come Deliverance, they are now all drunkards and hobos and chci mít prostě více koní těba najednou. So there's a lot of funny questing around them where you have, for instance, get them sober. Právě, but we have to talk about one little thing here, and that's the one I ended on right now, the Armorer's Shelter, because there's some rumors right now floating around and some misconceptions. Which we want to make clear. So Henry stays a weaponsmith and stays the only thing that he can forge, even though he can forge more weapons now in the new DLC, it's still he remains a weaponsmith only, plus horseshoes and quest-related stuff. Yes. But the Armorer's Shelter, the one that I'm building in here right now, maybe you can say something about that or about the people. Armorer's Shelter. Yeah, I don't want to say anything specific about the people because once again it'll be a little spoilers, but yes, you can actually invite people into your forge and they are not just NPCs that will just live there. They will provide very vital services for you, and one of those people will allow you to have some armors forged, but he will do the forging, not Henry. Takže tam budeš mít kamaráda, který bude dělat zbroje. OK, super. So you're essentially finding blue. Ale musíš postavit tu střechu nad tím, no. Takže vlastně budeš mít jakoby vlastního platnéře na dvorku, no. Funny progression when you find new things, you bring it to him, you see what he will forge and stuff like that. So it's really, I think it's really well thought through. So as I said again, so the outside is cosmetical mainly, the inside are giving you buffs in some form of shape, and these outside things are either quest related, like the buildings that we move here look much nicer now, and this
Standa the Fly, not talking too much about Letající him, has standa. a place to work at this moment. And you can see that everything shapes up nicely. And when I mentioned earlier that you have your own little kingdom, what is important is that you have now all the mini games is maybe the wrong word, but all the RPG, all the features of the game are somehow at one place, right? Jo, máš tady udírnu, máš tady dice minigames, kostky. Exactly. Maybe a little. You don't have any items. There's another little thing we added in the badge. You can now smoke all the items. There's like select all now. It's a little quality of life addition we added in this badge, and the badge is filled with these things. But you know, I just saw the smokehouse, so it's worth mentioning. Ty vole, dobrý. So there's beehives, which everyone knows that they're. A tady máš vstup do podzemí, ne? Možná ještě. Best food in the Máš tady entire med, game. to je geniální, ty vole. Everything Farm, honey. Everything under one roof. There will be a little garden here, and well, I don't have the enough prestige to build on that, so we should probably work on that prestige. But before we do the little work, I wanna Line down in the grass. Oh, so wonderful. Pohodinda. Isn't that nice? Ček má tu nohu, ne? It is, and when you have the garden there, and this is the new photo mode. There was already a photo mode in the game, as you know. But if you now toggle to settings mode, Okay, nový photo mode. Okay, super. So if you are really into, you know, photography, you might know a lot of these options, or if you either in real life or Proč in ne? games. Proč ne? So you can play with this. You can change the time of day, for example. That's the only thing I do understand immediately. I'm not you really. can even the sun Teďka otázka, jestli ten platnéř k vám obyčejnou zbrojnou bude podle sebe. To bude podle mě stejný platnéř jako kdekoliv jinde. Standa, moucha, a jo, the fly, jasně. Ne, letající standa. Work with the clouds a little bit, right? Yes. Okay, let's do like this again. Nice. So it's myslím si, že jakoby tam nebudeš moci upravovat svoji zbroj u něj. Myslím si, že ne. Že bude vyrábět nějaký věci pro tebe. Můžeš tam u něj něco prodávat třeba tak. Tak to chápu já zatím. Čau, Lukášku. Neříkali ještě, jestli tam někoho můžeš pozvat. Můžeš jakoby najímat lidi, jako je ten platnéř. Ale jestli tam jako můžeš pozvat nějaký NPCčko, myslím si, že ne, spíš. And there's also, if you just want to, you know, add a logo of Warhorse, you can. You can, and well, logo, of course, KCD, but we all know this is the only. This is that you need. This is the only. Put it in the center. Here you go. And you can, I think you can even make it bigger, if I'm not mistaken. So that's what you need exactly. Používáte fotomod reálně v té hře? That's a good one. Exactly. Of course. It was a good one. Používáte fotomod, jakože normální hráči? Maybe you haven't been here yet. As always, a u toho standy budeš moc možná prodávat i ty věci, které ukradneš, jo, no. A nebo více peněz dostáváš, no. A samozřejmě patch, no. And the biggest one, once again, is the photo mode. And the adaptive HUD, HUD, which can be turned on and off, right? Exactly. In game settings, there's the adaptive HUD. Yeah. Takže adaptive HUD a photomod bude součástí free patche. Anyway, we were talking about. Somebody. This is a little thing, but somebody asked that you built the heating in the upper stove. room. Let me check it. And some people asked from where does it, you know, the heat. Ty jsi vyhrál poukaz, jo? Oh, good question. But that's a very good question. Obviously. Let me show you. It's from the chicken in the pot. No, it's from the forge below. Yes. The people actually did that. That's a lot of, you know, very valuable heat that goes up there. So you use it, you reuse it to heat your room. Teď nechápu, o čem mluví. We are crazy about these things. So these are actually, you know, architects actually and archaeologists working with us. Ty vyrábíš meče a borec naproti u tebe vyrábí zbroje. I was wrong. Sorry. Yeah. So it's but whatever. It's one of those. Nevím o té modifikaci, jako byly. Why the in the Middle Ages
always. Někdo to psal minule, podle Always mě. the kitchen was down somewhere in the bottom floors because everything above that was heated up. Exactly. They call it also black kitchen because of the I don't know how that is called. Byla The soutěž. smoke on the Yeah, wall, the smoke basically, on when the the walls, smoke gets right. on the wall, gradually, basically, the kitchen got more and more black because of the smoke. And it's actually one of our new teammates we were talking about. He actually does historical reenactment, and he was talking that one of the surprising issues with cooking in Middle Ages were the lighting, actually, because you have the lighting below the pots. But if you want to see into the pot, because the kitchen is black, it's called black kitchen, you can't actually see if it is boiling or anything. Kde je ta stáj? Myslím si, že už by to řeší, proč se nehoří prostě jakoby pec, není tam oheň. Jo, takhle. Okay. Takže vlastně Jindra si jakoby topí nahoře tím, že vaří dole. No. Wonderful apron here. Let me find it. Where is it? The blacksmith apron, and the little MJ does not stand for Michael Jackson, even though Mary like Jane. Maybe it does. Maybe Michael it does. Jordan. Maybe it's a secret. Shows our secret love for pop music, but it's not a secret. It's the Michael Jackson apron. Do you chat know what the J's? I mean, you might already know it from the regular game because it's the highest blacksmithing. On se ptá, co znamená znak MJ. That gives you like this extra level of quality. You have like bronze, silver, gold, and then Henry's quality. Do you know what the J stands for? Knows. It's Jindřich. Jindra, exactly. Because in Czech, Henry is called Jindřich, starts with J. But it also works in English because it could be Martin and the Junior. So it works in English as well. But to se mi líbí, že tam nedali háčko, ale jéčko, jakože česky. But when you wear it, you get a little bonus, right? Or do you not? Sorry. I'm not sure with the apron, definitely with the gloves. Oh, okay. Maybe even with the apron, but I'm not sure. Defense well, you get bonuses, as always. That's not the right one, is it, though? No, these are not the blacksmithing gloves. You get blacksmithing gloves. And as always, if you have the full nemáš, set, you know how anyway, ty nemáš racku v meč. Earlier in the beginning of the to nemá nikdo, podle mě. Game, I got a little quest, wrong sign. Ty máš meč, který si ukrát... Ne, počkej. Teď jsem úplně zmatený. Forge, and this is one of the repeating minigames. So let's go through some of the guild activities, and it's a regular blacksmith commission. So someone comes, wants to buy something or wants to order something. To jsou ty aktivity, ty guildy, kterým si vylepšuješ tu svoji prestíž. A který se jako opakujou prostě. He told you he's expecting a very good quality. Oof. The challenge is real, and we have to forge this a longsword thing. But as we told you earlier, because that is maybe the important part. Let's check again the map for 1 second. In every evening, these little shields, these icons are vanishing, or at least some of them are vanishing, and the next day will be replaced for others. So the activities are changing. It's not like ty aktivity se mění každý den. Only blacksmithing task, and then you are stuck because you hate them and you don't want to play them. You just wait a while, do some other quest. Go. A nebude to jenom blacksmithing, budou to jakoby i různorodější aktivity, které ti pomůžou v té prestiži. To znamená, pokud nemáš blacksmithing, tak to úplně nevadí. Což je dobrý. Come back at some point and then go for the activity guilds you like. And I want to go through some of them to show you how this works. Let's start with the first one. That's actually really basic. Hey, forge something for me. That is something for the lovers of. Oh, I cannot forge it. Tohle je prostě jakoby ta zakázka v podstatě. The sketch yet, so let's learn. This is a dueling longsword. Yes. Learn. Yes. Let's go. And very handy that I already have all the ingredients. It feels like somebody prepared the build for you. Oh, that is so nice of you. So let's. Jak získáváš materiály? Blacksmithing god that I don't. Asi furt stejně, viď? Ještě, že jich mám strašně moc. But as always, you have to blow first. So let's blow a bit to get all hot and sweaty. Máš tam nějakého třeba týpka, který ti jako třeba ty materiály nosí nebo nakupuje jakoby za tebe. Budeš si tradovat řemeslo na max? Asi možná jo, ale možná off-stream.
Oh, for fuck's sake. Oh, for They're fuck's not. sake. They're not actually. Burning. They're not, but... Už to nebudu dávat there na are no stream, dokud to whistling nevíde. sounds, but Jan Walter was cooking anyway, so there is actually new music around the forge. So you have new stuff there. Nový pískání, když kováte. It's not whistling sounds though. Oh god. Before Zahrál jsem to několikrát a jednou mi na konci zůstane a jednou ne. No počkej, Jelínku, to bude možná podle toho, jak jsi se jakoby rozhodoval v příběhu, ne? Že pokud potom na konci řekneš Martinovi, že to je všechno fuk, tak třeba ti to ten Racek vezme. Ale když se Martinovi třeba budeš jakoby kát a řekneš, jo, prostě dělal jsem špatný věci, ale nemohl jsem jinak, tak třeba ti ten meč zůstane? I think I'm doing good. You are doing good. Hádám. I burned it a bit too much in the beginning. In the beginning. That was... But with a little, it should be at least silver. Nemůžeš srovnávat Defendře Mafii, která je lineární single player a KCD 2 prostě. It's a heavy work. Mám Icos. He's whistling the whole time. You're keeping the rhythm. KCD1 tunes, right? No, I just have to temper it. You did it in one meeting. It's really good. Okay. Let's see the quality. Vypadá to, že kovařina jako taková je beze změny, což jako nevadí. At any minigame, so let's only fighting is Meč závisí na jedné věci, podle toho, koho sejmeš. Nechápu. Only took me 3 streams to get one perfect look. But you were really happy about it. It was really Oh, it was great. Moment. Can we get chain weapons? We are not adding new weapon types, so the types are still the same. Gold quality, excuse me. Well done, man. Piece of cake. Piece of cake. We are not adding new weapon types, so it's still maces, swords, Nebudou tam nový zbraně, hammers, these kind of stuff. nový typy. But what we add is new recipes, so you can new swords, new axes. Well, new nové cool stuff, but recepty. not different types. So keep it basic in a way. So make it sharp to make the dueling dude happy. Can't get any better than this. Okay, understood. Thank you, sir. Great. Zbroje jako Jindra nedělá. Zbroje ti tady bude dělat ten platnéř naproti, když si ho postavíš. Ale bude to podle mě jakoby normální platnéř, který ho najdeš všude v Kutní hoře. Nebude tam vytloukání krysů, nebude. Jindra je kovář, není platnéř. Hej! Ale budeš si moct postavit naproti na tvý zahradě platnéře, který ti bude prodávat nějakou zbroj prostě. Vychází 9. září. Je to podle toho, jak si rozhodneš na konci s otcem. Jo. You know, but I need to say the journalist who was not able to who didn't know KCD1 or KCD2. He then I told him. Aha, tak já jsem teda Rackovi řekl, že se usadím. A on si ten meč vzal, ale Jindra mu to vždycky vrátí, ne? Protože Racek ti ho nabídne, že jo? Že ti ho dá. A Jindra, ne, já ho nechci, nech si ho, že jo? Myslím, ne? Tak jsem to vzpomněl jakoby já. Whatever, we'll do it. We are Henry. I told my husband I was going for help, so he's waiting there. He hasn't slept all night, poor soul. He can be a right terror at times, but he's a good-hearted man otherwise. Okay. Vypadá to o 100% lepší DLCčko než to první. Jakože totálně. Jo, zítra vyjde video. Zrovna jsem instaloval a hraju KCD 1. Ty do KCD 1 bych si už asi nevrátil, tyjo, po tady tom, po dvojce. Líbí a dnes oběd v díře, je jiné pevnice a byl dispozici utopenec, hovno. Počkej, díra je jako reálná hospoda někde? Pokud dáš možnost, že budeš válečit, tak ho nechá. To je logický, no. Okay.
Tak to jsem posral, víš. Měl bych další meč na svoji stěnu, ty vole. Vypadá to, že stáje asi nedostanem. Ale můžeš si vystavit jako vlastní meče na zeď. Jo, dobrý. Ale stáje tam asi nebudou, no. That we are tackling with the update that is coming. Sure. By the way, if you are living in another universe, you might not know, but 9th of September, 9th of September is when everything releases. When this DLC releases, when the patch releases. Is he peeing against the wall? Sure. No, he's not. That would be funny, though. Yeah. Yeah, maybe I already. Sorry, we're talking about the. I was talking about the photo mode and about the adaptive HUD, which I think is really the highlights. It's the new features, but there's a lot of new fixes and some balancing changes. I was already talking about the lockpicking change, where it will be now easier at the beginning, but harder at the end. So easy chests will be even easier, but hard and very hard, especially very hard chests will be way Teďka more. mluví o tom free updateu, o lockpickingu. A Halberg, to je na tobě, co to je, nějaká vrstva, Halberg, tak budou jakoby vybůstěný, dostanou prostě buff. A lockpicking bude na lehčí úrovni lehčí, na těžší úrovni bude těžší. But I think the most noticeable and the most impactful change will be that we added to one of the perks. I think it's the infantryman, if I'm not mistaken. 1 second. Sure. Here's a restaurant today called Rudharka. It is? And this is the Halberg je přece něco na to, ne? Jakoby zbroj, Halberg. Bo ne. Destroyed, I guess, or burned down. If you follow what's his name? Kuttenberger Martin, I think. Stáje jsem chtěla, já taky, no. Nebudou asi. Ladislavi, čau. Historian living in Kuttenberg and doing really nebudou. videos. We love his stuff. He talks about it. So check out on YouTube Kuttenberg Martin. And today there's a restaurant here which is actually pretty nice. Já potom, až skončí, tak projedu moje zápisky a všechno si zopakujeme. Je to zbraň, oni říkali, že, jakoby, že to je zbraň. Dřevcová zbraň, ty se nepoužíval vůbec, no. Mě to stavění vesnice v té jedničce úplně jakoby úplně nevzalo, jako. Je to halapartná. OK. It will be way easier to go through the enemy's block because the halberd gives you like the distance and the heaviness of the weapon will make you go way. Jo, teďka o tom mluví. It will be way easier to go through the enemy's blocks. So that's, já jsem rozuměl Halberg a to je podle mě něco na jakoby na oblečení, ale. Be careful because it's also noticeable for your enemies. That's good. So the guards are naturally then more stronger because they usually use those. Yeah. I like the long. Asi Hauberda, no. Nevím. Já. So I'm looking forward to that one. Jak to říká anglicky, tak. We are now at the sword guild. You might know this from this very funny quest with Menhard. And here we are. Jo, myslíš zbraně, no. Já jsem vůbec dřevcový zbraně nepoužíval ve hře, takže já vůbec nevím. Protože nemůžeš s nimi dělat mistrovský sekt, jo. Na prd. Každopádně děkuji, že tady jste v tak hojném počtu, vy frajeři! Děkuji. Hauber je zbroj, Halberda je zbraň, ok. Fuck you! Fuck you! Nice. By the way, chat, if you have any big questions or something, we are here for you. Add us at Warhorse Studios. I will try and answer some questions. If you have anything in particular, let me also. Zeptáme se na něco v chatu, jakože what about stables? Chat pouze pro sledující. Běžte do prdele. Ty vole, já tam musím napsat nějakou zprávu.
Will 9 the minut. Gutenberg tourney be fixed? Tak nic. There's actually quite a lot of fixes for the Gutenberg tournament in this patch. I think we'll need to fix it even a little more. Some minor Opravy turnaje budou. are still in the game, but you know, our mission is to have the Gutenberg tourney in perfect condition, definitely. And the question is a bit. Evidentně ještě nebyl ten turnaj úplně v dobrém stavu. Usually, we don't. So we know that there's some stuff broken, of course, but we don't send fixes every week or every second day. Viděl jsem video od nějakého menšího youtubera a prý bude nějaká zimní mod od nějaké skupiny lidí. Hele, to je možný, no. Ani bych se tomu nedivil. Because even the smallest fixes, and it can be really pushing, like for instance the adjustment of the halberds or the lockpicking mechanic or whatever. These can have bigger impacts on the overall game. So unintended in the back, in the beginning, and whatever. So these things need to be thoroughly tested. So we do know of most of the bugs. Of course, thank you for using customer support. This actually helps when you submit the ticket. So please, if you have any bugs that you feel like are not answered or not. A prej jim pomáhá, když tam je nějaký bug, tak udělat ticket asi na jejich fóru a fakt jim jako o tom říct. Create a ticket, and we do get these things, and there are people that are paid to answer you. So Mě turnaj teďka šel, no. Já jsem turnaj dokončil. Ale ty ho můžeš jakoby dělat do nekonečna, si myslím. A bug per se can be, hey, it's too easy, it's too hard, I need this or that. We are trying to get some feel of feedback. Somebody in the chat was asking whether he has to finish the main story for Lukas, the DLC, čau. and no, you don't. Immediately as you get to the Gutenberg region, Jakmile se dostanete na Kutnohorsko, můžete hrát DLCčko. Immediately as you get access to the region, you can start this DLC. I just got 1700 bucks for that sword, so I did really good. I did amazing. Takže nemusíš dokončit Well, he seemed pretty good. Daisy si, já to pak na konci streamu všechno řeknu, jo? Yeah, I did, but I'm not wearing. Nemusíš dokončit hru, hlavní příběh, abys mohl hrát DLCčko. Excuses. While I will beat the shit out of this dude, Nový achievementy určitě budou. there's some questions about New Game Plus and so on, and that is generally always a great idea, but in our case we... Oh, wait, maybe? Mluví o New Game Plus? Oh no, I didn't... Tak ne. Did I say something wrong? I think you disagreed with him, or I'm Did not I? sure. Or is he changing outfits? Video bude zítra a na konci streamu to projedu ještě. Protože je toho fakt I hodně. have no idea what I did. I didn't read As you it. can see, he's now But he's now wearing wearing the the sword. Cool. You discovered dice. So, okay, maybe he was just afraid. Vypadá to fakt pěkně, mně se to hrozně líbí. To je úplně úplný nečí DLCčko než to první, tyve, totálně jako. So, yeah, New Game Plus, what do you think about that? New Game Plus? Je to něco, co bychom rádi udělali? Je to překvapivě těžké udělat. Když začneš prostě hru se všema perkama a tak dále. Takže ty skill checky, že jo, to je prostě potom problém, jakoby v tom gameplay, no, to... Ale stále o tom přemýšlej. My opinion as well that KCD is not the ideal game for a New Game Plus. I think Dark Souls is a great game for, and these kind of games are amazing for a New Game Plus. There it makes super sense, or Diablo and these kind of things. But because takže není vyloučeno, že New Game Plus někdy přijde, že o tom jako debatujou, ale je to fakt prej těžký, no. No to není jakoby jen transfer než items a skills. Jako potom všechny skill checky v té konverzaci jsou k hovnu, protože budeš prostě nabustěnej od začátku, to je první věc. Druhá věc je, že musíš upravit damage a životy nepřátel. Další věc, ty vole, co ještě by tam tak mohlo být? Jako není to taková prda, když si to jako potom zamyslíš, tak všechny ty tvoje dialogy a ty skill checky v těch dialozích budou
k hovnu, protože budeš prostě nabustěnej od začátku na full. Jakože, víš co? New Game Plus znamená, že máš už od začátku příběhu svoje statistiky, svoje zbraně, svoje zbroje na konci hry, kterou si měl v prvním průchodu. To znamená, začneš s tou nejlepší zbrojí, kterou si sehnal, začneš růst tím nejlepším mečem, máš výřečnost na maximum a tak dále. Což pak úplně nebude zábava, mi to přijde, jako no. Právě o tom to je, že prostě toho Jindru vylepšuješ postupně, nacházíš novou zbroj, ze začátku prostě nemáš nic, to je právě ono, že jo? Však o to New Game Plus jde, ne? Tak ale k čemu to je potom, to New Game Plus? Když nemáš žádný skill check při dialozích, všechny rozsekáš na trosecku, jako, to už si můžu zapnout cheaty a bude to samý, ty vole. Víš co, já jako New Game Plus prostě nemám rád, no. Jako jde o zábavu, ale mě to jako zabava úplně nepřijde. Mně přijde mnohem zabavnější být ta nula na začátku a postupně se vylepšovat prostě. To je mnohem lepší. Can already see that we're in some fancy hall, but let's talk about this later. So, my amazing, oh god, no, that's sixes, right? Great. 650, score and pass. I'm not feeling actually pretty. Well, let's see. Jo, jako někoho to může bavit, viď? Ale prostě já, jak v Cyberpunku, tak tady mi se to prostě do té hry vůbec nehodí jako příběhově, prostě vůbec. A je to příběhová hra, že jo? Zase, jako víš co, na začátku přijdeš úplně o všechno. Jindra je, ty vole, má holou prdel. A měl bys všechny peníze, měl bys veškerou zbroj. To prostě, já bych to asi nehrál, bych to fakt nehrál. To by bylo tak divný. Víš co, a tam s ptáčkem, tam kecáš v té hospodě, že jste v prdeli, že jo, že nic nemáte, že to je totálně v hajzlu. A Jindra prostě kompletně v plátový zbroji, víš co, všechny meče, peníze až na půdu. Jakoby divný prostě. Not even a Switch version of KCD1 was planned, and then it happened magically. So, never say never. What I can tell you definitely is that, and I hope you see and feel that, is that KCD is a love project, and that we tend to take care for it, take care for it for a longer time and shoot and stuff, the patches, the quality of life, that the adaptive HUD is something that is absolutely unnecessary theoretically for the gameplay. But we just wanted that in the game. I specifically wanted that in the game because I really think ten adaptivní HUD, ty vole, nevím, jestli to nebude jako otravný, že to bude tam jako na to je vyskakovat. Kdykoliv se pohneš. Nevím, ty vole. Uvidím, musíš to asi vyzkoušet, no. Make the free patches, the improvements, the fixes, and even the DLCs, and the lineup of the DLCs. You know, we are releasing a DLC every 3 months. That's a. Stejně se v té hře jako furt hejbeš, takže ten HUD bude furt jako viditelný, že jo, v podstatě. V té hře jakoby stojíš jenom u dialogu, kde ten HUD stejnak nemáš. A zmizí jenom, když jakoby Jindra stojí nebo sedí a nehejbe se prostě. Stejnak ten HUD tam bude jako furt při pohybu. Když to budeš mít nastavený na to, no. Když to budeš mít nastavený na to, že se to prostě bude skrývat. But yeah, Roxy and other content creators will also be on the FanFest. As far as I know, there will be Maurice from Germany and Roxy neznám, youtubera teda. From the United States. So quite a fun bunch of people for you to meet as well, a bit of a meet and greet. Isn't that great that Kingdom Come Deliverance is putting together people from different, not only places in the world, but also like kinda. It's like a wonderful community. I in particular like, yeah, sorry. Jako řekl toho docela dost, ty brďo. Hodně informací. Big community that really loves
on one hand side the old school honest RPGs and the medieval ages. And these people were always like, a lot of them were always like feeling that there's nothing for them, and we created something that really. No, já právě nevím, jestli jakoby můžeš kompletně ten had vypnout. A nebo jestli je tam jenom možnost jakoby že to jakoby zmizí, když se nehejbeš. Twitch, ty vole, prostě. Jakmile nemáš nakliknutý Twitch, tak ten Twitch zhorší kvalitu obrazu, ty vole, aby šetřili servery asi nebo co. Strašně ten Twitch, nesnáším Twitch. Vintře, čau. Ako těž jsem z začátku chtěl New Game Plus, postupně jsem došel k názoru, že to, že Jindřich všechno získává, je tak uspokojivý. Je právě, že jo. Hele, Danny neřekli, že tam bude žít jakoby Jindra s Kateřinou nebo s Rozou, takže si myslím, že ne. Ale můžete být jako překvápko. S Rozou 100% ne, protože ona po konci příběhu odjede. Ale myslím si, že ne, no, že to bude fakt jenom jakoby tvoje. Ale možná nějaká modifikace vyjde, kde tam jako se spawne Kateřina v tvým pokoji, možná. To by asi mohlo být. Jako modifikace. It's nice that those like communities can coexist, but you know, respect goes both ways, so 1000 lidí, tyhle, to není moc. Bych čekal, že tam budu mít víc lidí. And this dialogue is funny. Let's listen to it. A co ptáček? Samozřejmě i ptáček, když preferuješ ptáčka. Jsem zapomněl, ty vole, že si to mohl někdo reálně vybrat. Pravda. Ptáček. To me, they seem pretty big. And what have you got to compare with? How many blacksmiths have you seen? Zkus na těch stájích, jo. And compared to them, I've got normal hands. But you still haven't seen as many as I have. Ask you about blacksmith's hands north of the Alps, tables. south of Warsaw. But I don't have small hands. Seems to me my hands are the same size as Is everyone else's. there a plan to add They're definitely the same size as yours. tables to I'm not arguing with you. garden? But for a blacksmith, they're pretty small. That's a simple fact. Just saying, as a well-traveled person. Uvidíme. And what do you live on? Out there on the road? Oh, the usual. Whatever comes up. Nevím teda, jestli jakoby odepíše nějaký moderátor, nebo jestli toho si nevšimnou, ty vole. Raw meat's never really been my thing. No, I mean, I'm talking about trade. What? No. Don't be offended, but what do you take me for? I'd never eat a tradesman. To se úplně krásně hodí, ty vole, prostě mít tam fakt ty stáje. How would you even cook one? It wouldn't even fit in the pot. No, I didn't mean any cooking. So how do you want to prepare him? I told you, I won't eat raw meat. Maybe. Myslím, že to stejně má dítě, může se vrátit do Ratají, nebo si může vzít Kateřinu, ten Jindrův příběh se dá ještě hodně dobře uzavřít. Jo, to jo. Please, let's drop it already. Záleží, jestli jakoby to DLCčko se bude zaobírat jakoby i s příběhem, nebo jako s dokončením toho hlavního příběhu, víš co? Jestli to jako fakt nebudou prostě uzavřený příběhy celý. Já jim to tam pošlu znova. Well, I'm not sure anymore at this point. But you saw that we traveled, that we are somewhere else than se asi nedívaj. This dice quest. Can you say something about this room? Yeah, this is the place of the blacksmithing guild, actually. So you will, once again, I don't want to spoil chci stáje, kurva! There are stables, Hammond píše. Takže tam asi... Jestli můžu Hammondovi věřit, nevím, kdo to je Hammond, vole. Tak tam prej jsou stáje. Ale... je to Hammond, víš co, nějaký. On my small hands. Cheers. Takže kdo ví? How would you guys prepare a tradesman?
Zkusíme, aby se toho všimli i borci. Somebody's once again asking whether this should be played after the end game, and the answer is no. You can play it immediately when you enter the Gutenberg region, and it's On asi myslí normální. No ale já jsem jakoby... Snad to pochopěj. Yes, it's in the back. Tak prej jo. You will still enjoy progressing through this DLC. So, ale to neřekli to, ne, že tam budou. Now I will try something which I haven't tried on Gamescom. Ooh, and that dangerous. is actually sleeping. So let's see if this will turn out as I intend to. Já jsem to asi napsal jakoby špatně, počkej. Is there a plan to add stables when we can see all of our horses? Asi lepší. Exactly. So let's see what happens if I go to back. Schválně. Hello. I get the bonus. That is good. Sleep. Co si myslíte, bude další DLC? Bude ještě jedno, z kláštera nějakýho. Let's hope for the best, chat. Because, you know, I have, in builds like that, and for Gamescom, I have a time bomb in there. Because, first of all, when usually they are used for the public. No, so when, asi tam, jakoby, jak tam projížděl těma variantama, tak tam asi něco bylo, nějaký barák, ale... That's it? Oh, I forgot. Yes, it resets. Okay. Stables were an option for the ruined garden. I totally forgot about the dentist dude. And we want to show no that jo, it's ale... a fun little quest. Oh, I forgot about that. Very sad. Yeah. So, and I said it myself, I'm so stupid. So in the next day, the things are resetting, so... Okay, hey, yeah, teď nevím, no, teda. Husband has problems with his teeth. Oh, that's sad. Good that you talk to me. Good. Třeba ještě ukážou, ale to by ukázali, kdyby tam bylo normálně jako mohl mít svoje koně, ne, si myslím. To by tam ukázali, kdybys tam mohl mít jakoby několik koní třeba a vybírat si, že jo? Myslím si, jako, že by to jako nepřeskočili. Třeba teďka uvidíme. Hele, Smokehouse, vidíte, ne? Guild quests, again, think of them, as I mentioned earlier, they are a pool of funny, quirky mini activities. Some of them are unique, like the dentist thing. Some of them are repeating, like dice, or hey, create a sword for me, or whatever. So, but we always wanted to each one of them add something like little. Napiš tomu borcu, jak to myslí. Já chci spíš poslouchat, ty vole. This dialogue with the guy that you play dice with about the little hands. Because we just didn't want to do, okay, let's play dice here and that's it. We always wanted that to feel a little unique, little new, little fresh. Well, typical KCD, right? So it always stays like that, and I will take my secret Toby Groschen that are in the chicken coop, and let me see, he is now on the top, right? But we did, it doesn't matter. So we did the sword thing, now já myslím, že by to jako ukázali, kdyby to tam jako bylo. Že to je docela jako velká změna, si myslím. Little dentist quest. Ale třeba to bude překvápko. And I will go this and look at the chat if I have something new. 131k is enough for the DLC. Of course it's enough, but you know, it's an open... So in KCD, like in many other games... Oni se normálně vyhejbají ty odpovědi. Open world can clash with a story-driven RPG, right? And by that I mean the story-driven stuff. It wants you to progress further through questing, through doing little things. At the beginning it should be a little bit tougher, then you over the time you get better and better, you have some kind of progression. No jo, ale ty přece můžeš... Rewarded when you get a new level and so on and so on. But because it's an open world game, you can of course stop at the first shop here in Gutenberg and steal him blind and take all the swords and... Ale mě vždycky sere, Fando, že měl jsem šedívku, byla super. Pak jsem si koupil písečáka, který byl lepší, ale šedívka je pryč prostě navždycky.
Teď jsem si koupil přízračního koně a písečák je pryč. Víš co, to mě vadí na tom, jakoby. Že prostě si koupíš koně, chceš jinýho a ten tvůj prostě jde do prdele. To mně přijde taková škoda. Asi neodpověděj. Tam nahoře má být stáj. No to jo, asi tam bude, no, ale bude tam jen tvůj kuň jakoby jeden, asi jo, že jo. Mně by se bylo tam mít tyhle. Přítačního koně, šedivku, písečáka vedle sebe pěkně, víš co? Yeah. If this is your forte, if this is the way you play it, then this is the way you play it. Bědnejte, děkuju. I think it's a beauty of KCD that we actually do allow you not only to finish the quest the way you want, but also we do allow you to really asi ne, asi to jakoby stáje tam budou, ale exactly. Nebudou. Nebude tam víc koní, no. I don't know which NPC it was, but somebody he really hated it. But he didn't just kill him or beat him up. He choked him, stole his clothes, and gave him the jester's, clothing outfit, into his outfit into the chest. So because in our game, if the NPC finds suitable clothing and he doesn't have his clothes, or if the clothing is better, he will actually wear it. So he made the NPC he hated wear jester's clothes, and it was really smart, and I was really laughing. It's like earlier when the dude just started to wear the sword I was making for it. It's the little things that I think is so immersive and so great. Okie dokie, so we are now at the house of the wife that came earlier, and she said that they are living here in the miners' quarters. I když jí střelíš, cože? So he should be somewhere here. I know where he is, so jo, počkej, cože? I don't, so... Šedivku si můžeš po každý vzít zpátky, i když ji prodáš. To je pro mě novinka. Yes, gold edition, whatever. Or in the season pass and whatnot. A co když vypálíš semín? So we have him. He's up there, but he's not very happy to see us. Aha. Remove the porch tooth. Okay. Let's see how good are you in dentistry. Don't fall down these. Oh, dude, he's running away. Stop! Excuse me, sir. I want to talk to you about. Já mám přízračního koně a jsem v pohodě. Excuse me. Jak? Asi tam prostě bude stát mezi ostatníma koňma, nevím. Sir, wait. Excuse me, sir. Oh, shouting. I když se mi... Těžko říct, jo. Těžko říct. Gentle and very careful. It won't hurt. I promise, dude. Oni mu mají vyrvat zub, jo, jako vážně. A tohle jsou všechno ty vedlejší miniquesty a tím získáváš tu reputaci, ten prestiž. Jak tomu rozumím. Martine, čau, pohodička. Díváme se na nový záběry z DLCčka. I need to breathe. Tricked him. Huh? Didn't see that coming, huh? Okay. Back out. Look at how pathetic you are standing in a chicken coop. I just want to take a look on your teeth with my hammer. Twist his arm. Už to je hoďka a půl, už by jako mohli skončit, jo. Easy. My tooth. What's with it? It's gone. Já šedivku prodal paradoxně už v Kutný Hoře. Já právě taky, no. A dal jí na semín, OK. Ale tohle funguje jenom s šedivkou, si myslím teda, jakoby ne s jinačím koněm. Bylo by super mít stát jako garáž mafii, jo? Jo, a nebo prostě mít 3 koně a byly by tam jejich zadky ve stájích a prostě by si na jedno nasednul a jel. Henry the dentist. Ale to je asi zase zásah do toho inventáře jejich, no, to by bylo takový. Zase jestli by každý kůň měl svůj vlastní inventář, nebo sdílený inventář, to je zase takový jako další otázky s tím by byly, ale bylo by to fajn. People are asking if you can bring your romance options mud or pebbles to the forge. Well, mud and pebbles
follows you just as they do follow you everywhere, and there are some interactions Pozor. with Mud, for example, in the forge. But no, you can't bring your romance options into the forge because it would collide with the events of the main quest. Exactly. And let me talk about this for a second. So first, Nemůžeš tam pozvat let's tell NPCčka here k tobě. that we save Ani our Kateřinu, husband, and then I will ani tell you why we do it that ptáčka, way. nikoho jiného. Reckon his tooth won't be hurting anymore. Že by to prej nesedělo s příběhem, což Thank you. úplně nechápu, ale dobře. Don't be startled. He might have a black eye. Because of your gentle Yes, ways. yeah, I was very gentle and it only hurt Jestli a prodáš little dívku, bit můžeš ji before. znovu koupit. Hustý, tak to vůbec Couldn't fend nevím. me off, and the tooth's gone. You're a saint. I'll finally have some Já blessed chci peace. ty stáje! Here's your well and reward. And Give me I'll the tell money. everyone how handy you 60? are. Excuse me? A nechci Okay. odpověď od nějakého četera, chci odpověď od nich. Tell everyone how amazing I am. I'll be daft to turn Because you that want to down. raise your prestige. Now she Yes. will talk about Přízračný kůň je quest Yes. s katem v prvním DLCčku. With my cannon hands. Right? Got it. And thanks again. Take care now. Thank you, ma'am. Okay, about the romancing options, mud, and so on and so on. So, the DLCs do rarely, but mostly never, are somehow connected to the main characters. In KCD1, DLC 2 was connected to Hans Capon. In DLC 2, Takže DLCčka nejsou spjatý jakoby s hlavním příběhem. Ať už to jsou postavy, nebo příběh z hlavní hry, tak DLCčka jakoby nejsou spojený s tím příběhem. To znamená, že tam prostě nebude jakoby Kateřina, Róza, ptáček a tak. You cannot tell someone, hey, move into my place, because it would collide with the regular storyline. So Rosa needs to be at her palace, Hans Caper needs to be locked up in Malishov, and so on and so on. So there's Jako šlo by to udělat, ale by to asi těžký, no. Má ten kůň lepší staty, má lepší staty než šedivka, anebo podobný. Má je trošku horší než písečák, a písečák byl trošku lepší než šedivka. Takže, ale je to fakt jako o trošku. A navíc je úplně luxusní ten přízračnej. You can, okay. Je fakt, to je úplně, ty vole. You can bring in your animals. I might show you if you want. How's it going? A bude tam mít nějaký místečko v ořech, nějaký koutek svůj, nějaký pelech. To neukázali vůbec. Nebyla lepší, nebyla. Was definitely not me. Myslím si, že to bylo tak nějak mix, že v něčem byla horší, ale o pár bodů, takže já chtěl prostě černýho koně, no. Neměl jsem jakoby nějak speciální jako vztah s šedivkou. Písečáka koupíš v Kutný hoře, no. A přízračnýho koupíš, nebo dostaneš z questu. Stejně nejlepší Card Home, nebo jak se jmenuje, má rychlost 59, tak to vůbec nevím. Do remember us, please, when there's award season. It starts very soon. I think Golden Joystick Awards in the UK are vote-based. Budeš hrát znova celou hru. Tyjo, hele, mám rozehraný ten hardcore mod, tak možná někdy, ale spíš ne. Právě, že ty rány jsou strašně cool na něm. Well, let's see. I don't think that we are goatee. There's For šedivka nějaký vztah neměl, no. Třeba jako v Red Deadku, ten vztah s tím koněm byl daleko jako lepší pro mě. Tafiku, čau. V Red Deadku to bylo úplně něco jiného. Tam jsem ho krmil, víš co, hřebelcoval. Tady se o toho koně jakoby nestaráš a tím to asi pro mě jakoby je takový, že je to prostě jenom prostředek k cestování, no. S ořechem už nemůžu počítat, dal jsem ho na oběd čertovi. Cože? To jde jako reálně? To mi neříkej. Zrudo, ne, fakt ne. Mám větší vztah k ořechovi než k šedivce. Asi tak. I can't tell you yet what we are doing as the next game, but I can tell you already that we feel at home doing RPGs. Definitely. So immersive RPGs, story-driven RPGs, that is
mluví o další hře a že budou dělat asi příběhový RPGčko. RPG award, best RPG of 2025, which I think we have a big chance. True. A myslíš si, že mají šanci vyhrát nejlepší RPGčko roku na Game Awards? To je pravda, no. Ty stáje česky, bude to vynikat. So, yeah, best RPG would be amazing. But again, of course, do whatever your heart tells you. Vote for ever what you want. Golden Joystick Awards, Steam Awards are also coming at some points. So if you feel like it, give us your vote. We would be very happy. And the good thing is, no matter, because we're not doing it for the award, so even if we don't win, nothing doesn't matter really. Because what is important is that Warhorse is here to stay. We have a game that is successful. It sold well. We did, while the gaming industry is doing only so, unfortunately, and many companies had layoffs and many projects were closed. Prokop se tam dívá, takže we are actually growing. We recently opened a new studio in Brno. Pokud ten černý štyřkrpali, oni ho fakt sežerou. Yeah. So we are doing quite well, and I think that's a good sign and good. To jsem nečekal, že ho fakt sežerou. We want to do more RPGs, so if we win something great, if not. Já myslím, že to jako nejde, že to je jako haha, že to jako nepůjde. At the end of the day, exactly. At the end of the day, we are doing the video games so that. Oldřich Semín je na Kutnohorsku. Myslím si, že blízko Kutní Hory v takové vesničce, jakoby na hlavní silnici, si myslím. Which is RPGs. Okili. So, Prokope, ty to čteš, já to vidím. Prokop se dívá na moji zprávu, já jsem to úplně cítil. Úplně jsem to viděl. Další. Asi těžko mě někdo odpoví na českou. Filip píše hi. Okay. Myself, so I will. And grants a stall for your horse. So there same. you go. This answers a bit. Pebbles has his home now. Prokope, neser, já vím, že jsi to čet. Počkej, tady už stajeme koupenou, teďka ji koupili, ne? Nebo ne? Nebo já jsem si díval do chatu teďka. Koupili stáj? As I said, don't worry. This is a ale kůň ti nejí jabka, ne? Ten je nesní, podle mě. So it's a 3-4 weeks old build, so don't worry, this is just the stable. We explained to you earlier at some point already that we are always stabilizing a build that even with bugs is good enough so that it can be shown to press and so on. So they are much 1.4 is not in this stabilizing, build yet, stables. for instance the bug fixes. No, tak ukáž. So I will dismount here and I want to show you something. I hope to nejsou stables, podle mě. Clean your horse and dog. You are caring for your animals. Vyčistíš pořecha a koně. Animal, your horse, and v pohodě. Pebbles is looking around and has a little place here. In the cow shed it looks of course different, so Pebbles will be under a roof here, but it's nice that takže tady bude Pebbles. You have a little, I call it parking spot, parking lot for Pebbles. And you can clean your dog and your horse here. You have your piggies here. Oink, oink. Jablka, mrkev. Okay. Boniface. Oh, there you go. Jane. They are all named, yes. Takže asi nebude víc koní, ale nice. Boniface, Jane and Pankraz. Nějakým způsobem tam stáje jsou, no. As you saw, you have your drying rack here. And again, as I mentioned, takže to za toho koně přízrák. Je to v díře pokecáš s hospodským a ten tě odkáže na quest s katem, kde získáš toho koně. Ale musíš mít DLCčko, to první. Máte i zahrádku? Launder clothes, I don't think I have. Oh, I máte i zahrádku pro bylinky. You can wash your stuff here. You get some food here. Nice. When the guys are moving in, they might even sit here at the table, play dice with you. You have some food here that is spawning once in a time. You have the eggs over there. You have these people that will be working for you. You can give them little tasks. There was another question. Oh, here you see the armor smith at work right now, as you can see. We had a question earlier in chat if the forge is generating money for you.
Can you say a bit about that, like a passive income or something? It is. There's a passive income based on how successful you are, and there's also a feature. There's a chest where you can stash your looted items from enemies, for example, and it will get slowly sold basically, but for better price than in shops, for example. So takže kovárna vám bude pasivně vydělávat nějaký peníze. Oh wow, I thought it's worse. So good. So, but haggling you is still better, isn't it? It depends. Yeah. It depends about your forts, it depends about your skills at haggling and your reputation with the shopkeepers and stuff like that. But yeah, there's the option to do it this way, and it's very useful. And it's this little one here. So we turned off all the tutorials, so I'm not sure it will. Maybe I can, if I turn it on quickly, maybe. Yes. To znamená, že Stynek bude mít spoustu peněz, protože ty vedlejší questy budou taky dávat nějaký peníze. Zároveň ti bude kovárna generovat peníze. So you have this little sales chest here where you can throw in stuff. What can you throw in there? Is there like a limitation to something? Sorry, once again. Is there a limitation to something? Can you throw in? You can throw it anything, but it takes time to sell the items. So you know it will not be sold once at all. It will just specific items will get sold every like amount of time. Does the money then appear in your? Oh, you can collect the earnings from Magdalena. I see, it's written there. So Magdalena will then give you. Who is, by the way, Magdalena is the widow of the. Tohle je vaše truhla, kam budeš dávat vykované věci, a ty se prostě postupně jakoby sami prodají. To znamená, nebudeš tam mít jako pultík a nebudou k tobě chodit zákazníci na nákup tvých věcí, ale budeš starat sem do truhly. A ta truhla bude postupně se vyprazňovat, lidi to takový budou kupovat a z toho budeš mít prachy. So let me cool. Put this again. Wait. Take a screen. Where was the reset? Ah, there we go. Reset settings. Yeah, because you have all the lighting there. Interesting. Okay. Oh shit. F1 on the keyboard. So let's put the improve again. We mentioned cool. This earlier. This is the little for free update for everyone. So as always, not only does the game get bug fixes and patches, every paid DLC also comes with something for free. And as we talked about it earlier, the photo mode gets actually quite a substantial upgrade. So you can go crazy with some of the stuff here. And create your own little kingdom with. Furt to není jako Cyberpunk, furt tam nemůžeš jako přidávat postavy do toho fotomódu, ale. I think. Proč ne? This is already pretty much everything we showed. To byl dvouhodinový stream, so I can show you a little maybe tiny. It's the small things in KCD. If you build the piggy stables, you have your own shooting range here. Again, you can shoot the chicken here. Okay. You can try it. Yeah. Do I have the weapon equipped? No, I don't. So let me. Oh shit! I should turn off the tutorials again. So where do I have the crossbow? Here. Proč ne? Máš ve stájích nahoře máš terče, můžeš si zkusit střílet. Miniatury na YouTube. Jo, může být, no. Určitě. The medium crossbow. To jako používám, že jo, jakoby, když dělám videa, ale jakoby pro normální hráče, kdybych nedělal videa, to vlastně nepoužívám, no. Jo, budeme hrát 9. Když to vyjde, tak to budu mít dřív, tak možná 8. ale spíš toho 9. no. This DLC most, I believe. So it's really, it's this is my place feeling, this is my home, this is my little kingdom, which you get here, and I believe that is. Jo, je tady hodně věcí, jakoby, s čím můžeš interagovat. Můžeš udit, můžeš si vykoupat čokla, koně, můžeš si nabrousit zbraň, můžeš si zahrát kostky. Akorát mě tady chybí ta studna. Já jsem čekal, že třeba ze studny se bude dát jít do podzemí rovnou jakoby do podzemí Kutné Hory. Že budeš mít jakoby i ze studny vstup do těch katakomb, což asi mít nebudeš teda, no.
And it's actually a process because Což we jako are je really drobnost, ale... about how you can cheat with the photo mode, that you can like look around the corners and do stuff like that. We're really adjusting how far from the Henry can you go with the camera and stuff like that. And there's always like these two opinions that it's like it's giving you too much options. It feels like a cheating. So we're really thinking about it, and I actually came up with this idea, and I didn't like it. I came up with the idea that the Henry will say something to him, but the NPCs around him will hear that, so that way he can't cheat. If he like looks around, you know, during the I don't know some stealthing missions or something, it will not work. To you. How can I Originally, I didn't like it because I felt like it was like a compromise of too many things. But in the end, through our playtesting, and then even with the community when they played it, they really liked it, and that's. It's I'm a really funny, glad, yeah, it's a funny little thing. Na tom Prokopovi prostě úplně vidíš, jak to naprosto zbožňuje, jak prostě to je jeho vážně, jak je to fakt jako pyšnej na tu hru. Fakt úplně jako, ten to úplně žere, to je strašně hezký vidět. Fakt úplně je do toho jako zažranej a fakt to jako miluje. A fakt je jako pyšnej na to, co jako udělali. To je super. Oh, dude. He's good, isn't he? He's good. You can avoid it if you don't slash from the opposite side of a sword. Then you're safe. You can actually completely avoid master strikes. I'll just run. Oh shit! I'm just running him down. Don't worry. Oh shoot! He's good. He's good. He is good. And he won. So how did I do? So give him advice, of course. Dragging your front foot a bit. Every time you draw back, you leave that leg. Tak co říkáte na DLCčko? Od 1 do 10. And you could lose it. But otherwise it was decent. You're probably right. 8, 9, 4, 5. Take care. Co říkáte na to, jak to vypadá? You're like 0. succeeded in that skill check because he was actually beating you down. Yeah. 8, Again, this is one of the tiny repeating activities that will give you some prestige. They give you different prestige, of course, the many guild activities. Jak 0, Martine? And this is the way how we make sure that even people who 9, have at least some kind of like motivation. Nebudou, admine. Myslím si, že ne, že pak budou na jinou hru úplně. 10, 9, 8,5, 9, -4 díky, no tak. 8 a příběh záleží, jasně, no. 10. Já dávám zatím 9, podle toho, co vidím. Minus to, že nemůžeš si třeba ten stůl dávat kam chceš. V té své místnosti. Ty máš nahráno 700 hodin. Dobrý. To není špatný vůbec. Hodnotí se, nevím, co se hodnotí, ale 10. Zatím jakoby pocity. Pocity z toho, co ukázali. So with guesstimating the time, that's always very tricky. I would say it's something between 15 and 20 hours. It's 0, nebudou tam děvčata, nebo je tam stáj. But it's quite hefty compared to the first DLC. It's way bigger. Ty vole, mít tady vlastní lázně, víš co? To by byla pohoda. Mít tady takovou vlastní jako mini kurtizánu, mini lázně. Ty vole. Co už tedy víme, napíšu, řeknu na konci streamu. Za chvilku, evidentně. Mně se strašně líbí, jak ty nadávky jsou prostě česky, ty vole. I jakoby, když máš anglický dubbing, tak nadávky a podle mě i písničky jsou česky. Geniální. Máš skoro naproti. Jo, to je pravda. Proč myslíš, že ten stůl nejde dát kamkoliv? Protože to neukázali. Ten stůl a všechno má svoje vlastní místo, ty jenom níž jakoby vzhled. It is
almost 2 hours again, our magic mark of 2 hours. I'm glad that we are always hitting it. I think we said the most important parts. This is, again, as I said, 9th of September releasing. It is 15 hours-ish. It's, of course, included in the gold packs and in the expansion packs and so on. So you might have it already, but you can buy it separately if you want. You will be hopefully surprised in a positive way that our price politic is very user-friendly, very gamer-friendly. So Ty vole, já o tom dělám videa a mám 180 hodin, jste blázni. A to jsem spoustu jako hodin udělal jako na videích, který z toho dělám, že jo. Vy máte, vole, 4x tolik třeba. To je šílený. Třeba na Cyberpunku mám 650 zhruba. Na Cyberpunku. Was actually in the beginning when we had version 1. Musí být mé místo, jen bys tam se nešel projít, je to kvůli prostoru. No tak jasný, ale čekal jsem, že to aspoň třeba 3 místa, víš, něco jakoby. Že se jako přizpůsobíš jako víc tu místnost, no. Čau Petře! It was intended to, but it never actually. 6krát to hrál, jo. You did that for this DLC. Ty máš přes 1000 hodin, no, tak jo. It was intended to run, but it never actually worked. There you go. It was buggy in a way, but when ale tady asi už nic neřeknou, si myslím. Rád bych som DLC Jindřich Žižka, záchrana Václava. We have this DLC maybe in the future where there's something around that clock, and maybe, just maybe, how about we let the people repair that clock. And it's a funny little side thing. If you actually finish that DLC, if you manage to get the clock running, again, it will be super funny. There's very, very, very funny characters involved. The clock will start to actually work. And já to jakoby chápu po několika letech na nějaký online hře. Ale ty vole, jako v KCDčku to je hustý, no. You will be the one who will make it run again, and then it will start showing the actual gameplay time, which I think is super cute and super neat. And yeah, involves the community again. What time is the release? We always release our stuff in the evening, I think 5 p.m. or something like that. Okay. So all the releases we ever do, like the streams, like everything, like social media stuff, it's always in the evening, because we are in Central European summertime, CEST, and we need USA to be awake already. Nic neukradneš a všichni vyděláš a vytuníš sám a máš co dělat. No jasně, chápu. Like 3, 4, 5, 6 p.m. somewhere there. Je to hrát jakoby hodně způsoby, no. So it's always the afternoon. But I think you can already see it on the Steam page, if I'm not mistaken. Probably. 860 hodin. There's already a Steam page for that, so if you just want to wishlist it, so don't take off of work. Go to work, and after work just play it. It will be ready there. Or take off work and just pretend you're sick or something. No problem at all. We have a Steam page already up and running. So if you're going, I'm not sure if I can. You can say you have to go to the dentist. Oh yeah, exactly. Škoda, že nebudu přerábat souboj systém v KCD1. Hele, já jsem si to říkal a oni to říkali někde v nějakém rozhovoru, že by se jim to úplně jako finančně nevyplatilo, kdyby nějak upravovali KCD1 ve stylu 2. Což jakoby dokážu pochopit, že to něco bude stát, víš co, a že se to úplně jako nevyplatí, no. I don't see the Kingdom. Toby is trying to write on a Deliverance, Legacy. Hej, nevím, jestli tam ještě mám nechat, nebo to. Já myslím, že už to můžeme asi jako... Myslím si, že už končej. Always the oldest one you can. 450 hodin, dohrál jsem klasický průchod a teď jsem hardcore asi v půlce. Asi na to prdíme teďka, už ne. So, web browser, right? So there is a Steam page, Legacy of the Forge. Let me zoom in a little bit. Legacy of the Forge. So if you want, you can like wishlist it or whatever, and get all the information there. It comes out 9th of September. I have it all in Czech, so sorry for that, but it comes out 9th of September, which is in 12 days. Thank you, Steam, for counting for me, and you get all the important information here, and then. Slowly but steadily, we are continuing our work. We are continuing with DLC
3 already, of Ne, course. klášter. It's in the making. And we have a sad little Simplexy za chvilku, až skončí. thing that happened. A si teda bude ještě But video. sad and nice in a way. Bittersweet. Bittersweet. Oh, very good. I like that one. We had Tom McKay's last shooting day yesterday, so For Kingdom Come 2. yeah, for Kingdom Come 2, for everything. Jak to mají česky, jo, říkal, že to omlouváš, to mají česky, no. At least, and so it's over with him in a good way. So 9 years of giving life to Henry, a voice, a personality, quirks and jokes and everything. S Gold edicí So to we máš had v a ceně, little, jo. Goodbye party yesterday, and it was actually quite nice. Many tears. Ak si koupíš expansion pass, tak máš přístup k DLC 1, 2 i 3. Jo. Okay. Do you have any last burning questions before we go into before we ride into? To je strašný milouš ten Prokop, ty vole. Ten se furt usmívá jenom celou dobu. Koukej na něj prostě, víš co. To je tak... No, you can invite anyone to your forge. They're all quest related. S ním bych šel prostě na pivo hned, ty vole. Switch 2 port, it's not planned at the moment. Same with the Switch. Strašný milouš. Switch 1, we don't do these ports ourselves, so unless some company is coming saying, hey, we do it for you, we don't do it ourselves. I don't think we have any Nintendo experience anyway, so we couldn't, even if we wanted to, we couldn't do. Can we own multiple horses? Can we own multiple horses? No multiple horses. Tier 4 armor. Mám tady svoji odpověď. Nemůžete vlastnit více svých koní. Výborně. Okay. Oh, armor. Armor, yeah. Who knows? Let's see. Any plans for HD texture pack in the future? No, not yet. The textures are already, most of them are really high detailed, so no current plans to do HD texture pack. Thank you so much for all your hard work. Thank you very much, Prokop. Good work. Good work. As always. Always. Další outfity, možná s tím DLCčkem budu, no. Actually, so we should stream more often. I actually like talking to you and okay, make them listen. Sedem na to, jo. Takže uděláme se takový shrnutí. Si říkal, k tomu smít fakt koukně, jaký má kruhy pod očima. Má takový nateklý oči, no. How does the blacksmithing work? Ale to já mám taky. Is the lockpicking too easy, too hard and so on? And with every patch we are shipping... Má, no. Ale tak má asi hodně práce, no, chudák. No, vy jste to vlastně neviděli. Takhle. Má, no. Má docela dost, no. How soon before the launch. And you'll see there's a lot of fixes. Kování armoru nebude. Takže. Mám tady textový dokument, který je takovej hodně chaotický, ale jdem se to projít, jo. Takže, co tady vidíme? Vidíme, že DLCčko lze začít po příchodu na Kutnohorsko, to je podle mě zásadní věc. S updatem 1.4, který bude free pro všechny, i pro ty, kdo nemají Gold edici a nemají ty DLCčka, přijdou nějaký fixy, bug fixy a tak dále, to známe. Úprava fotomódu, bude tam prostě víc možností, jak si tu fotku upravit. Bude tam adaptivní interface, to znamená, že pokud já s Jindrou stojím a nehejbu se, tak zmiznou životy, zmizne kompas, a pokud se začnu hejbat, tak se kompas opět objeví. Pokud začnu běhat a ubyde se mi stamina, tak se objeví i životy a ten bar dole. Takže ta hra potom bude jakoby čistější, nebudete tam mít tolik toho interfejsu kolem. Lockpicking bude na začátku lehčí, když máte lehčí úroveň nebo lehčí skill, nižší skill. A až se vylevlíte, tak bude těžší. To je fajn, protože ty vole, přijde mi, že když jste fakt jako vylevlený v tom lockpickingu, tak je to strašně jednoduchý i ty nejtěžší truhly, což je fajn. U halapartny bude nějaký buff, vylepšení halapartny, ale fakt jsem jako úplně nepostřeh, co to přesně bude. To sorry. A budou nějaký fixy, nějaký úpravy toho turnaje, který evidentně furt nefunguje úplně správně. To je patch, který bude zdarma a vyjde společně s tím DLCčkem.
Další věc, patch a DLCčko vyjde 9. září v 5 večer, to je jako vždycky. A teď, co bude obsahem toho DLCčka, placený DLCčko. Hlavní příběh bude o vašem tátovi Martinovi, budete odkrývat jeho minulost, protože v té kovárně, kde vy budete, tak on jakoby studoval tu kovařinu, to znamená, že tam budou jeho kolegové a tak dále. O tom bude hlavní příběh a úprava té kovárny bude čistě na vás. Je to volitelná věc. Říkali, že v tom hlavním příběhu, budete kovat 2krát a pak už veškerý kování a starání se o tu kovárnu bude čistě volitelná věc. S tím bude spojený nový skill, který se jmenuje Prestige. Ten Prestige je vlastně jako taková reputace v tom klanu těch kovářů. Pokud děláte vedlejší aktivity, jako je vykovat někomu meč, někomu pomoct, někomu vykovat třeba podkovy, tak budete dostávat skill do Prestige a z toho plynou potom další výhody, budete moct prodávat za více peněz a tak dále. To jsou ty questy v Kutné Hoře, ale i po celém Kutnohorsku. To vám právě zvyšuje tu reputaci, tu prestiž. Úprava baráku zvenku, nová fasáda, cedule, nějaký malby na váš barák a tak dále. To stojí peníze, nějaký úpravy, ale ty lepší věci na fasádu, na to už musíte mít tu prestiž, kterou opravdu získáváte tím, že to budete hrát. To znamená, pokud nebudu úplně kovat jakoby vedlejší věci, tak nedostanu tu prestiž a nebudu si moct na ten barák hodit ty nejlepší fasády a tak dále. U kovárny bude nový fast travel, což je fajn. Kovárna vám bude vydělávat pasivně nějaký peníze, budete tam mít truhlu, do který dáte vykované věci a ty se prostě postupně budou prodávat. To znamená, není to tak, že tam máte prostě pultík a nějakou prodavačku, ale prostě jednoduše dáte věci do speciální truhly, který vykovete a ty se postupně prodají a tím budete vydělat peníze. Celý DLCčko bude mít zhruba 15 hodin, což je podle mě docela v pohodě. Myslím si, že to první DLCčko mělo 6-7, myslím. Takže jako dvojnásobek, což je super. Kromě té kovárny jako takový si budete moct vylepšovat vlastní pokoj. Jindra bude mít vlastní místnost, kde máte háky na pověšení zbraní a štítů. Bohužel nejde pověsit zbroje, ty nejdou, jenom zbraně a štíty, kuše, luky a prostě zbraně. A potom samozřejmě vybírám si, jakou postel tam chci, vybírám si, jaký tam chci stůl, jakou tam chci skříň, ale jenom čistě jakoby vzhled, nemůžeš měnit pozici té postele. Ty věci mají prostě jednu pozici, kde v té místnosti jsou a nedají se prostě přesouvat po celé místnosti. Ty postele a třeba stůl budou mít nejenom jiný vzhled, ale i jakoby hratelnostní změnu. Třeba jedna postel, když se vyspíš, budeš mít na chvilku bonus k výdrži. Když se vyspíš v jinačí posteli, kterou si tam prostě zvolíš. V hardcore módu se ti nestane, že bys byl náměsíčnej a tak dále. Prostě každá ta postel má svoji vlastní výhodu a ty si vezmeš tu, která se ti líbí a která ta výhoda je pro tebe prostě jako fajnová. Stůl tam má taky nějaký výhody, už teda upřímně nevím, jaký ten stůl měl výhody, jakoby co se týká hratelnosti, to už si nepamatuju. A v rohu si tam můžeš potom pořídit havrana, který byl na prestiži 25, což je docela jakoby už velký level. A ten havran něco kolem něj prostě bude. Nějaký příběh. Nevím, jako mluvili o tom jako tak nějak okrajově, ale že ten havran bude takovej zajímavý, ale víc tomu jako neřekli.
oprava prestiž je na odemknutí úprav, ale jinak vše musí zaplatit i za peníze, jen s vyšší prestiží víc úprav. No ale u těch zamknutých věcí nebyla cena, ale jenom jakoby cena té prestiže. Ale jasný, chápu, jak to myslíš. Takže máme tady kovárnu jako takovou, vzhled, máme tady pokoj a pak zahradu. Na zahradu si můžete postavit takovou chatku, kde bude platnéř. Vy jako Jindra nebudete moct kovat zbroje. Jindra je prostě kovář, ne platnéř. Ale budete mít platnéře naproti v tom dvoře, pokud si ho zaplatíte, pokud tam uděláte tu jeho místnost. A tam bude to asi sloužit jako klasický platnéř kdekoliv jinde, si myslím. Jo? Budete moct u něj opravovat věci, budete moct kupovat nějaké věci a tak dále. Dále máte na vaší zahradě udírnu, kostky, včely, namet, máte tam to kolo na ostření vaší zbraně. Můžete si krásně lehnout do travy pod strom a dívat se, jako máte krásnou zahradu. Vzadu jsou stáje a potom nahoře v horním patře jsou terče, kde můžete trénovat vaši lukostřelbu. Ty stáje, nebude tam více koní, nebudete moct vlastnit více koní, jenom furt jednoho. A u těch stájí můžete jedním klikem umít jak vořecha, tak svého koně, což je fajn. A byly tam i nějaký záhonky s bylinkama, nevím teda, co tam úplně rostlo. Myslím si, že asi nemůžeš si jako vybírat, co tam roste. To si nejsem jistý. Ale rostou tam nějaký bylinky, pravděpodobně třeba na sejvovici bych tak typoval. A nějaký prostě ten základní odvar. A říkali, že New Game Plus o tom přemýšlej, ale že je dost jako náročný to do té hry nějak dostat. Není to jenom prostě, že ti zůstane všechno a je to jako fakt náročný, což je jako pravda. A budou tam nový recepty na zbraně. Nebudou tam nový styl zbraní, ale prostě nový meče, nový halapartny, nový sekery a tak dále. Byly ne u toho názvu, to nechápu. Pak tam je Havran na něco. Havran ten nevíme. Ale prostě možná bude mluvit, možná ti bude jakoby nosit vzkazy jako sova, pičovina asi, ale nevím, vařím z vody. Možná, těžko říct. Každopádně tohle je tak nějak všechno, co říkali, no. Takže mně se to strašně líbí, je tady spousta změn, je to fakt jako super. Jediný, co mě prostě vadí, je, že si třeba nemůžeš tu postel malinko posunout a že Jindra nemůže vlastnit více koní, což mě prostě jako sere. Ale jinak, ty vole, vypadá to o 100% líp, než to původní DLCčko. To první, jakože totálně. To je úplně jinačí level. Myslíš, že tam bude i nějaký nejlepší meč nebo něco jinačího? Nemluvili o tom, že tam bude nový armor, ale budou tam nový meče. Jestli budou lepší než ten, co máš, než ten jakoby nejlepší, že jo, což je meč Sira Valentina, jako jednoruční, a dvouruční asi ten jakoby Jindřichův. To kdo ví, ale budou tam nový nákresy. Ale jakoby, že by si skoupil nový meč, to si myslím, že ne. Vyrobíš si jakoby nový meč, který tam ještě není v té hře. Tak jsem to pochopil já. Ale to už jsou takové jako detaily, které prostě za prvý se můžou ztratit v překladu a to mě taky zajímá, jestli tam budou prostě reálně nový záštity a nový ty, jak se to jmenuje, ten konec toho meče. Ty vole. To jablíčko tam, jak se to jmenuje, kurva. No, vidíš. Záštita, rukojeť a nevím. Prostě nějaký nový vzhledy, to by bylo fajn, no. O tom teda vůbec nemluvili, tyjo.
jak se budou třeba schánit ty suroviny, jestli je prostě nakoupíš jenom. Samozřejmě můžeš jakoby najít, že jo, po světě, ale... Jak se to jmenuje to na konci, ty vole? Hlavice! Dík. Hlavice, přesně, jo. No. Takže... Za mě super, ty vole. A já jsem nadšenej. Já jsem fakt nadšenej. Takže. Děkuju, že jste tady byli v tak hojném počtu. Myslím si, že 150 lidí na YouTube byl peak dneska. Takže děkuju. Další stream asi nejspíš v pátek. No a potom DLCčko, no. Až to vyjde toho 9. Cena byla u všeho, ale až po popisku, co se ukázal vždy, tam jsou napsané ty výhody a tak, tam právě tam byl celý opis. Jo, OK. Hlavice, jo. Takže díky ještě jednou, že se tady byli se mnou u tohohle streamu. Mně se to strašně líbilo, jsou to fajn borci a je fakt vidět, že tu hru prostě zbožňujou a že jsou fakt jako pyšní na to, co jako vytvořili. A myslím si, že právem. Takže já děkuju jak lidem na YouTube, tak lidem na Twitchi. Děkuju za ty nový followy na Twitchi. Mějte se moc krásně, dávajte na sebe pozor a uvidíme se v pátek na dalším streamu. Díky moc a čus. A zítra vyjde video ještě. S nějakýma jako ucelnějšíma myšlenkama o tom DLCčku. Yes. Tak se mějte krásně. A čau. Dobrou chuť, dobrou noc. Pa. Zaštita rukojeť a hruška. Hruška jo, fakt?